Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska si budeme povídat o Barceloně. Máme tady Honzu jako zástupce fanoušku Barcelony. Ahoj. Zdravím. A Sako tady není, bohužel nevychází mu jeho předpověď, že Real nic nemá. A nahradil jsem ho dneska já. Je to tak. Takže Velko, o čem kromě Saka si budeme v tomhle podcastu dneska povídat? Pozrieme se na aktuálnu tabuľku La Ligy, nejako si zhodnotíme ten prvý polrok bez Messiho, pozrieme se na Xaviho, trošku možno ku Kumanovi sa vrátime, pozrieme se ďalej na mladíkov Barcelony, niekto ich hypuje, niekto kroti vášne, uvidíme, kde sme my traja v tomto smere. Pozrieme se na formu Ter Stegena, De Jonga, príchod Ferrana, no a na možné odchody, taktiež nepodpísanie Demira. Takže dneska viacej by som povedal, že z ihriska samozrejme tie financie sú tam vždycky nejako zahrnuté. Takže keď sa pozrieme na tabulku La Ligy, máme odohraných 18 zápasov, Real ich má 19, takže skoro polovica sezóny. Na prvom mieste práve ten Real Madrid 46 bodov, Sevilla 2 38, Betis 33, Vallecano 30, Atleti 29, Sociedad 29 a až potom je Barcelona, ktorá má 28 bodov, aktuálne na 7. mieste. Na tú Ligu majstrov veľmi potrebnú stráca 2 body. Honza, aká je spokojnosť s touto sezónou v rámci La Ligy teraz? Ligu majstrov si potom trošku preberieme, ale v rámci La Ligy. Tak on v tom není zase takový rozdíl asi. Na obě otázky bych odpověděl, že jsem samozřejmě nespokojen. Jako, a takhle špatný jsem to nečekal ani já. Ono teda, jako je to pár bodů, že jo? 4 body? Ne, ani ne. 2 body na Vallecano. 2 body vlastně. 2 body na Vallecano. A 5 bodů na Betis, takže jako to třetí místo, který jsem tak nějak předpokládal, tam je, dá se říct, na dosah, ale stejně 7. místo nevypadá dobře, takže za mě jako nelze být spokojen i s tím málem, co jsem od toho očekával. A čo si možno očakával iné, neviem, herný prejav, alebo proste len to tabuľkové umiestnenie? Herný prejav ani tolik ne, ako mne bylo jasný, že to bude guláš, že sa to bude neustále tak nejak mieniť. Spíš som očakával trochu víc bodů. Tam proste Deportivo, Celta, Betis, vlastne tam to sa prohrálo, že jo, taky zbytečně. Osasuna remíza. Teď ta Sevilla ku podivu jako ta byla k poražení. Barcelona byla lepší, ale taky jenom remíza. Takže tady jako nevím, 3-4 góly, který by dali dohromady prostě 6-8 bodů. Luky, čo ty a sezóna a Barcelony? Môžu byť fanúšikovia Barcy spokojní? 7. miesto, 2 body, ale na to Vallecano, to je určite pozitívnejšie. Keby sme ten podcast robili možno mesiac dozadu, tak by to nebolo až tak pozitívne. Nevravím, že teraz to má byť nejaké príliš optimistické, ale predsa len 2 body na Vallecano. To nie je až taký asi nejaký prúser teda. No takhle, záleží z jakého úhlu pohledu sa na to práve koukáme. Ako jestli sa koukáme od doby, co nastoupil Xavi, tak je to OK. Jestli se na to koukáme od začátku sezóny, tak je to samozřejmě průser. 7. místo. Hele, já upřímně neřeším, jestli jsou 7. nebo 4. Pro mě jsme furt ve fázi sezóny, kdy je úplně jedno, na jakým seš místě. Pokud máš bod nebo 2 body na to místo, který potřebuješ, tak je za mě, když to trochu přeženu, trochu jedno, jestli seš 4. nebo 7. Protože tak jako tam máš prostě 2 body na to umístění v Lize mistrů, který potřebuješ. Takže já bych to nepřeháněl s tím, že jsou 7, ale spíš jsem vůbec jako neočekával, že se ani do takovýhleho boje dostanou, nebo respektive bych nečekal, že je přeskočí někdo jiný než Real nebo Atletico. Rozumím. A čo je možno iné v tej sezóně, ako si očakával? Už prišla zmena manažéra, nejakí noví hráči sa ukázali, niektorí už aj odišli z Barcy, niektorí odídu, vieme Aguero a tak ďalej. Čo je iné? Čo ťa tak akože tak najviac, tak poviem to, prekvapilo na tej sezóne Barcelony? Asi, jak říkal Honza, ako výsledky. Ja bych neřekl, že mě něco překvapilo, že ja neviem, že by niekto hral extrémne dobře a překvapilo mě to, nebo extrémne špatne a překvapilo mě to. Spíš asi ty výsledky, že já jsem jako taky nečekal, že to bude nějaká jízda, že to bude nějaký masakr,
ale určitě jsem nečekal, že před nima bude Vallecano, který byl ještě před chvílí v druhý lize, že jo? Mm-hmm. To je asi takhle jako celý, že... Nebo takhle, je to i tím, že, jak to jsme rozbírali v podcastu o Realu, že tu kvalitu La Ligy neber úplně na nějaký top úrovni, třeba ve srovnání prostě s Premier League, a neberu to úplně tak, že ty ostatní týmy, dejme tomu, ještě bych do toho zařadil Sevillu, tak mají nějakou extra kvalitu, a proto jsem nečekal, že i tu špatnou Barcelonu dokážou přeskočit. No. Rozumím. Aktuálně Barcelona v tabulke ale stúpa, ten trend je, poviem to, celkom pozitívny, týmy pred ňou strácajú, vieme, atleti, obrovská kríza. Je Honza Barca z tej najväčšej hernej krízy preč, alebo sme trafili celkom dobrý nahrávací deň, že 2 body od 4. miesta a sme relatívne OK? No, to je ťažká otázka, pretože, jak som říkal, v tý Barcelone sa to teďkon pořád ešte hodne prelejvá. Tam o tom se asi ještě budeme bavit dál. Co Barcelona potřebuje hlavně je nějak zastabilizovat, jak tím myslím zastabilizovat jako úplně všechno, na co se asi z pohledu na tu hru, taktiku, vlastně marotku, cokoliv, na cokoliv si tady vzpomeneme prostě. A navíc ty zápasy, co se tady ještě rychle podívám, co tam čeká dál. No, teď to je jakože proti té Sevě to vypadalo už zase o něco pozitivněji a s tím, co Barcelonu čeká, tak by se dokonce i zápas s tím Rajem, derby, přímej soupeř. Tady, když vidím ty nadcházející zápasy, tak by Barcelona jako rozhodně měla zabrat. Čili já teď teda řeknu trošičku ten optimističtější scénář, že se to zvedne, což je ale navázaný na dost, bych řekl, kvalitu soupeřů, který Barcelonu čekají. Tady teda Mallorca, Granada, Rayo, Alaves, no a potom 6.2. Atletico Madrid, takže tam se zase nějakým způsobem ukáže, kam se Xaviho Barcelona posunula. Luky, tvoj nejaký názor na to, že je Barca si najväčšej krízy preč? Videli sme ju, myslím, že na 12. mieste, alebo nejako takto tam jeden čas tá Barca bola, nepamätám si to presne, ale bola to druhá polovica tabulky, ak sa nemýlim. Teraz 7. miesto, trend je taký, že stúpajúci. Možno tá forma, keď sa pozrieme na tie výhry, prehry, remízy, nie je úplne, že celá zelená, ako tak, že same výhry. Sú tam aj straty bodov, ale proste Barca stúpa tej tabulke. Takže je už tá najväčšia kríza Barcelony zažehnaná. To za mě jako určitě ne, já bych si počkal. Podle mě je taky klasický trend toho, že přijde nový trenér a vyhrává se. Je to pozitivní, všichni makají a ten tým se dost, nebo z velké části zvedne, když přijde nový trenér. Jako málo kdy se stane, že přijde nový trenér a ten tým prohraje 4 zápasy v řadě. To se jako moc nestává, takže já bych si spíš počkal 2 měsíce a v únoru, februáru, na konci februára budeme moudřejší v tom, jak na tom je Xaviho Barca, protože teďka, neříkám, že to je efekt novýho trenéra, ale klidně může být, to prostě teďka nevíme, to zjistíme na konci februára, uvidíme, jak je na tom Barca výkonnostně, jak se posunou a tak dále. No. Ono, teda jestli ještě velko můžu dodat, zase my se tady bavíme po 6 ligových zápasech, z čehož Barcelona vyhrála 3 a ve 3 ty body ztratila, takže je o nějaký vítězný vlně. No právě, že hledat v tom, že zelené to nie hledat je. V tom nějaký trend, prostě je to zatím předčasný, s tím, že ještě jedna ta výhra, to byla dost ušmudlaná nad tím Espanolem, no, a prohra prostě s Betisem a remíza s Osasunou. Takže... Jasné. Ako ja som povedal, že vlastne nie je to celé zelené, že je to trošku prehnané, že tá forma akože ide hore, že nie je to proste séria 10 výhier, ale no, Barca sa nejako posúva, no, smerom dopredu, no, získava tých bodov viacej. No určite víc než predtým, že jo, takže... Jo, tam byla tá série práve tých, tam byly 2 prohry, 2 remízy. No, toto vlastne Koumana vyhodilo, takže... No. Kukomenu sa ešte dostaneme, ale Honza, ty si povedal, že je to horšie, ako si teda očakával. Čo bolo možno také pre teba takým najväčším tým šokom, takým negatívnym? Čo keď tak najviac sklamalo? Kľudne
celkovo niečo v klube, ale kľudne môže aj menovať nejaké konkrétne individuality. No, překvapilo mě dost, prvně jako kolektivně, že spousta hráčů vypadá, jako by jim to bylo jedno. Mm-hmm. Tak nějak pořád. Že ani s tím Xavim, a vlastně i Xavi si na to stěžoval, myslím, že po Benfice, teď už si nespomenu přesně, myslím, že to bylo po Benfice, ale že ty hráči do toho prostě ve zkratce nedávají 100%. Takže to je takový, to je, řekl bych, jeden z těch hlavních faktorů, co mě i dost právě udivili s tím, že se říkalo, jak se zase, jo, tak prostě odejdeme si, jako víme, že to bude herně stát za Viliš, ale zase ten tým se nakopne, budou makat a tady to se úplně neděje. Další velký faktor, možná ještě teda větší než tady ten, jsou samozřejmě zranění. Mm. Tady s tím, tady to má prostě Barcelona smůlu. Jako, my se tady furt bavíme o Barceloně, která je bez svých dvou největších talentů, řekl bych bez svých dvou budoucích největších hvězd, což jsou Pedri a Fati, kteří dohromady prostě letos skoro nic neodehráli. A to se logicky musí podepsat. Zároveň oni jsou to, jako bych řekl, dva z top pěti talentů momentálně celosvětově. Takže to pochopitelně, když máte ten klub nebo ten tým v takovémhle rozpoložení a tak tady ty dva hráči vám odejdou, tak to musí být znát. A nejsou to jenom oni, že? Kdo jsou zranění. Tam prostě ta Marotka je velký problém. No. Teď ještě, když se k tomu přidá Agüero, jako nevím, jestli se budeme o Agüerovi bavit, ale tak to teď nakousát úplně nebudu. Mm-hmm. Takže to je takový druhý velký faktor. A třetí pak samozřejmě trenér. Koeman, ten prostě něco tam nesedlo, drhlo to čím dál tím víc, takže neměl vůbec jako šťastnou ruku s nějakým výběrem taktiky nebo hráčů do sestavy. Asi si s tím týmem úplně nerozuměl. Taky ve výsledku, aspoň jak to právě tady ta sezóna začala a pokračovala špatně. A takže to určitě bude třetí další věc. Ale mimo to, s čím Barcelona pracuje, tady furt samozřejmě ten faktor toho klubu, že ten management, to se nespraví ještě ke všemu tady v té době, to se nespraví jedním trenérem, jedním hráčem nebo ani kombinací tady těch dvou věcí. To prostě, když ten management roky manažoval takhle špatně, tak bude potřeba zase dlouhodobá práce, dobrá práce, aby se to všechno napravilo. Jinak, co se týká těch zranění, tam jsem zaregistroval, že Xavi tam už vyměnil nějakých lidí, co se týká těch fyzio alebo těch hlavních nějakých zdravotníků. Jo, tak ale to mění každý. Jako teď se o tom taky mluví velice, velice pozitivně, že Xavi zase přidal intenzitu na tréninku, že zaved nový pravidla, že tam ty hráči musí být hodinu předem, snad ten realizační tým, že tam musí být 2 hodiny předem před každým tréninkem, zároveň tam zaved pravidla ohledně jídelníčku a podobně. Je vidět, že třeba na Dembeleho už tady ty, nemyslím jenom u Xaviho, on už podobný pravidla, aspoň v jeho případě zavedl i Koeman, že to začíná mít jako pozitivní vliv, ale já tady se připomínám, to se říkalo snad úplně každým trenérem, že se i u Koemana se to vlastně říkalo, to si pamatuju moc dobře, toho byly plný noviny tenkrát, že zvednul intenzitu tréninku, což bylo úplně jako prvotní, co bylo jasný, že se musí změnit po odchodu Valverdeho, že prostě vzít na ty hráče hůla bič a začít, aby makali, ale stejně jak to dopadlo, nestíhají. Přišel tam Xavi, taky se psali všechny tady ty pozitivní věci a já vím, jakože kondice, navíc ještě v rozeběhnutý sezóně, to je něco, na čem se hrozně špatně pracuje. Ale Xavi tam zase přišel s nějakou vizí. A ten tým mi přišel, že fyzicky kolem 60. 70. minuty odcházel. A nevím, jestli to je tím, že nedokáže ještě úplně on a právě ten jeho realizační tým uhradnout fyzický dispozice těch hráčů, jestli se na tom ještě vůbec dá zapracovat. Prostě
výsledky tady té práce poznáme až po čase. To zase není nic, co, že o tom si přečtu v katalánském deníku, je hezký, ale já chci vidět, jak to bude aspoň na konci sezóny. To si myslím, že je takový minimální měřítko. Jak to bude vypadat na konci sezóny, co se týče právě kondice těch hráčů, jak jsou na tom zranění a tak podobně. Jinak se týká právě těch řečí, jako si vravil, že ten režim, toto vyhodené z jedálnička, tamto. Já len příklad z Premier League, to isté vlastně sa dialo aj Spurs, keď přišel Conte. Vieme, že Spurs mal obrovskou krízu, přišel Conte a presne tie veci sa začali vyťahovať, že Conte je silnejšie tréningy, tam by som tomu aj veril, ale že toto obmedzil, tamto obmedzil, to isté sa písalo vlastne pri Gerrardovi, keď prišiel do Aston Villa, že čo všetko on už tam zmenil, ale za mňa to sú len také tie reči, ktoré dávajú fanúšikom trošku takej, poviem to takej možno aj falošnej nádeje, že sa niečo obracia k lepšiemu, že sa niečo mení, ale ako si povedal, to počujeme asi pri každom manažérovi, že aké všetky zmeny vlastne urobil v tom týme, hneď keď tam prišiel, spomínam si to isté, keď prišiel Mourinho do nášho United, tak tiež tam išli podobné reči, že čo všetko sa zmenilo a koniec koncom aj takto vždy dopadne zle. Takže tomu by som tiež nejakú váhu nedával. Luky, keď sa pozrieme na tú tabulku La Ligy, áno, 7. miesto, blablabla, rozoberali sme to už. Čím môže byť podľa teba, opýtam sa to aj Honzu, akože fanúšik Barcelony spokojný po konci tejto sezóny? Nemusí ísť iba o nejaké umiestnenie, ale možno aj o nejaké konkrétne zlepšenia, neviem, niečoho. S čím povieš si, že by mohol byť ten fanúšik Barcy spokojný? Vieme, že hrajú Európsku ligu ešte k tomu všetkému. Ako padal Rej? Tak primárně bude pane fanoušek, nebo takhle jinak to řeknu, kdybych byl fanoušek Barcelony, tak bych byl na konci sezóny spokojený s top 4, aby prostě byla Liga mistrů, to je prostě nutnost. A potom druhá, a nechci říct důležitější věc, ale tu top 4 beru jako samozřejmost, takže ta i pořád to beru jako, že prostě musí skončit v top 4, že prostě jinak to je úplný skandál. Ale tu druhou věc, tak je za mě nějaká herní tvář, jak říkal Honza, ustálit hráče, který budou nastupovat, ustálit základní sestavu a vidět, že se to nějakým způsobem zlepšuje, vidět nějakou stoupající tendenci, takže podle mě, pokud uvidíme v závěru sezóny pořád stoupající tendenci a i kdyby Barca nakonec byla třetí, čtvrtá, to je v finále jedno, ale uvidí se stoupající tendence výkonu a bude se vidět, že hej, funguje útok, ale nefunguje obrana. Příklad jenom. Tak dobrý, tak víš, že máš v létě zapracovat na obraně a koupit nějaký obránce. Ale nejhorší je, když ti jako nefunguje nic. No. Takže pro mě nějaké očekávání je určitě i zapracování mladíků, protože to je podle mě cesta, kterou by Barca měla jít. Já nejsem sice fanouškem toho, že někdo odehraje dva dobrý zápasy a už si je přehypovaný a je to druhý Iniesta, ale určitě je cesta spát tam ty mladíky, protože Barca nebude mít finance, bude mít s financema problém a cesta těchto mladíků je za mě ideální. Potom ale druhá věc, když ty mladíky přehypujete, tak jim musíte dát i přehypovaný smlouvy. Nevím, jestli se o tom budeme bavit, Vilko, mm-hmm. Ale to je taky jako část, která je jako zajímavá, důležitá a je to tam taky jako na zvážení. No. Mm-hmm. Takže asi nějaký jako top 4 samozřejmost a potom nějaká zlepšená herní tvář. Mm-hmm. Honza, s tím budeš ty spokojný po této sezóně? A Práže už to řekl za mě celý. Mm-hmm. Dokonce i slovy, která bych rád použil i já, protože to je přesně to, o čem jsem mluvil v tom minulém podcastu. Barcelona furt, ať je to, jak je to, má ten kádr takovej, že by pro ní ambicí mělo být to třetí místo. Říká Práže, třetí, čtvrtý místo, cíl, jinak skandál. O nějaký trofeji asi letos moc uvažovat nelze, ale zároveň si umím představit, že o tu kopu, nebo když se zadaří na Neapol v Evropské lize, tak o tu Evropskou ligu by se tam dalo zabojovat. Ale pro mě přesně to, co říkal Práže, hlavní, aby se tam našla nějaká ta tvář, protože zase, co jsem zmiňoval už v tom minulém podcastu, poslední dobou mě tady to na Barceloně hrozně vadí a i z toho důvodu mě už jako ani moc nebaví na ní koukat, protože ta hra prostě přesně tady to postrádá. U chemii, no, tu tvář to prostě líp nazvat nejde. Je to hrozný bordel. A
Věřím teda tomu, že aspoň z tohohle pohledu byl Xavi jedna z těch lepších voleb, co se týče trenérského postu, a je vidět, že on na tom rozhodně pracuje, aby ta hra měla nějakou tvář. Teda na tom samozřejmě pracovali Koeman i všichni před ním, ale je vidět, že to je vidět, že to není lehký. Zároveň tady v tom Xavi ho prostě nepřeceňuju. Je vidět, že on s tím taky od začátku má právě veliký problémy, takže musí začít zase, budu se opakovat, odzadu a dát tomu nějaký směr. To je to hlavní. Já si myslím, že pokud tomu dá nějaký směr, že s tím úspěch v lize, to je samozřejmě pase, ale pokud se mu podaří tady to těch následujících už třeba 2 měsících dát, pak si myslím, že Barcelona bude i na cestě k tomu, aby mohla aspoň zabojovat třeba o tu kopu nebo o Evropskou ligu. Mm-hmm. Nažrtli jsme teda tu top 4 jako nějakou povinnost. Já se přiznám, nic som nenašel Honza na internete, ale jsou už známe nějaké scénáře, že čo by se možno mohlo stať, ak by se Barca do té ligy majstrů nedostala? Že jsou nějaké jako také, že nevím to, špekulácie, čo by to možno znamenalo finančně, alebo se o tom ani nějak nepíše, nerozpráva? Protože jako finančně, o tom jsem neviděl, že by se nějak psalo. Samozřejmě o tom, když klub postoupí do vyřazovací části, tak nějaký ty sumáře těch financí bývaj. A samozřejmě tam nejde ani tolik o příspěvky od UEFA, který teda samozřejmě nejsou zanedbatelný, ale jde tam o ten audiovizuál, že jo, celkově, o marketing. Zatím jsem teda nic takového nečetl. Myslím si, že o tom zatím ani nechtějí psát v médiích, ale zároveň teda podotýkám, že já to nějak ostře nesleduju poslední dobou. Takže škoda, že jsi na to nespomněl dřív, teďkon to hledat nebudu. No, jasné. To mě teda nenapadlo. Je to určitě zajímavá otázka. Ale je jasný, že by zase podle toho, jestli by to byla otázka jenom té další sezony, nebo jestli by se potom Barcelona vrátila. Ale je jasný, že by ten vliv tady toho mohl být daleko sáhlej. Ještě teda v návaznosti na to, že Barcelona má rozjednaný nový sponzory, aspoň Laporta slibuje, že přijdou noví sponzoři. Čili tady na to by to vliv určitě mělo. Takže tak, nebudu se tady pouštět asi do dalších spekulací. Jasné. Ale co se týče jako těch krátkodobých financí, nebo aspoň těch příjmů od UEFA, tam to jako zase takový velikánský rozdíl si myslím nebude. Samozřejmě ta situace teďkon je delikátní. Barcelona obrací každou korunu 10x. Ale to větší vliv by to mělo rozhodně tady z toho pohledu toho marketingu. Luky, ty tak vieš predstaviť, čo by sa mohlo stať v Barcelone, keby sa nedostali do tej Ligy majstrov? Samozrejme, nejaké podrobné analýzy a podobne ešte nemáme k dispozícii, že fakt sa o tom asi ešte nerozpráva ani si to asi nikto nechce pripustiť, ale asi by to dobré nebolo teda. No, jednak by to bol obrovský problém finanční, neviem, jak moc konkrétne, ale určite by to byl problém finanční, to ako jednoznačne, pretože oni už ty problémy mají teď a ty peníze prostě potřebujú. Ono to není jenom, ty dostaneš nějaký peníze za to, že se kvalifikuješ do Ligy mistrů, ale potom máš peníze za každou výhru, za postup a tak dále, takže ono těch financí není málo. A ještě doplním, Luky, často bývá v kontraktoch, například pamätám si United tak mali, že ak sa nekvalifikujú do Ligy majstrov, tak nedostanú od Adidasu, poviem to, 80 miliónov, ale iba 60. Jo, to už to je niečo, sú nejaké ďalšie veci. Akoby, jo. To si myslím, že tam Barcelona práve bude mít taky tady to. No, takže to vliv to jako môže mít veľký a další je to je pořád součást toho marketingového vlivu a to je za mě to, když se Barce daří, je v Lize mistrů, postupuje a tak dále, více prodávají dresy, všechny suvenýry prostě, prakticky všechno, více chodí na ty zápasy a to je s tím všechno jakoby spojený. Takže i tím to samozřejmě utrpí, protože když se daří, tak všeho se prostě prodává víc. Takže není to jenom o tom peníze od UEFA, peníze od sponzorů, ale i peníze od fanoušků. Je to tak? Tady jestli můžu, našel jsem narychlo, že Barcelona
je to teda docela vtipný, že Barcelona plánovala čtvrtfinále Ligy mistrů, což by znamenalo o dalších 20 milionů zhruba navíc. Mm. Takže tak. A nevyšlo to. K tomu sa inak, ako aj teraz ideme práve dostať, že Barcelona tej Lige majstrov vypadla, prekvapujúco si neporadila s Bayernom a Benficou, no možno s Bayernom to nebolo až tak prekvapujúco, ale neporadila si s tou Benficou, ktorá sa kvalifikovala teda na úkor Blaugranas. Honza, ako si to prežíval a ako si to zobral, že Barcelona po, myslím, nejakých 17 alebo 18 rokoch nebude v Lige majstrov? V tej vyraďovacej fáze teda. Ja som to práve už moc neprožíval, jak jsem taky uváděl, už mě to dlouhý období tak nějak otupělo a jako upřímně s tím, co Barcelona předváděla do té Ligy mistrů, ani nepatřila, takže já jsem naopak možná spíš bral jako šanci na trofej, no, než přišel ten nešťastný los. Asi nejtěžší možný soupeř v ospě finále, že? Ale ne, tak je to blbý, ale pokud porazíte akorát dvakrát Kyjev v gól, tak co, no, tam kdyby tenkrát Luke de Jong dal proti té Benfice to, co nedal, věřím tomu, že Barcelona by na Benfice vyhrála a byl ty dějiny by probíhaly úplně jinak, ale bohužel prostě. Jak Barcelona prohrála na té Benfice, tak jsem psal, že do Ligy mistrů nepatří a po tom, co předváděla dál, mi dala za pravdu. Mm. Já se po to podpíšem, já s tím souhlasím. Dva strelené góly v takéto skupině, to je prostě nepřípustné. To jeden, vlastně dvou zápasů po jednom dali Kyjevu a jinak Benfice nedali ani góla, ani Bayernu ani gól. A čo chceš robiť potom vo 8 finále Ligy majstrov, hej? Takže ono to vyznie drsne, ale Barcelona tam fakt na základe tých výkonov, ktoré predvádzala, jednoducho nepatrila. Spomenul si už Honza v tom 16 finále, teda čaká Barso ten Neapol, tá šla trošku s formou dole, no trošku o inom, že ako to podľa teba vezme tá Barcelona? Pôjde po tej trofeji, alebo bude primárne teda dúfať v tú top štvorku v La Lige? Ešte tak dodám, že vlastne víťazstvom v Európskej lige sa tiež kvalifikuješ do Ligy majstrov. To bych tu úplne stavil, no. Že myslíš, že pôjde Európska liga na druhú koľaj? To zase asi úplne ne, to si Barcelona dovolit nemôže tady to. To nikdy nebyl Barcelony styl, tam ani prostě Copa del Rey nechodila v Barceloně na druhou koľaj. Mhm. Já si myslím, že o tu Evropskou ligu zabojuje, samozřejmě nezní to tak. Řekl bych, že po tom, co jsem právě viděl, bohužel tady tu sezónu, ani ty hráči úplně nebudou mít takovou motivaci, že tam nebude takový hlad, ale jako může tady to se může spravit ještě. Neříkám, že ne. No, ale rozhodně je potřeba to pojmout tak, že se musí v první řadě udělat ta první čtyřka v lize, ono, i mimo to, to vypadá hrozně blbě, ale jako, i když tady nemám nějaký důkazy, nějaký fakta, nebo aspoň nějaký odhady finanční, jak by to vypadalo, jo, kromě tady těch 20 milionů, co jsem zmínil, tak je prostě jasný, že aby se ten klub mohl posouvat dál, ještě když to navážu na odhlasovaný projekt Espai Barça, potom prostě Barcelona musí hrát Ligu mistrů, i když je jasný, že tu Ligu mistrů příští 3 roky nevyhraje minimálně. Možná 5 let. Ale musí tam být. To je určitě jasné. Luky, ty si už ten scénář s tou Barcelonou, Evropskou ligou načrtol v našem jiném podcastu, ale kľudne to môžeš nejako ešte raz zosumarizovať, tie tvoje názory, a možno aj to nejako Honza doplní. Ale ešte tam takú dodatkovú otázku. Je Európska liga najväčšou šancou Barcelony sa dostať do Ligy majstrov, alebo to bude jednoduchšie cez tú ligu? Jo, co som říkal predtým, vôbec neviem, vôbec to nepamatujú. Ty si rozprával niečo na ten štýl, že Xavi si veľmi nemôže dovoliť tú Európsku ligu vyslovene, že vypustiť. Taká nejaká bola tá hlavná myšlienka. Jo, tak s tým souhlasím. Dobrá práce, Luky. No, tak to je. Jednak si ji nemôžu dovolit vypustiť. Na druhou stranu nevěřím tomu, že ji vyhrajou. Bylo by to pro mě překvapení. Jako, budú tam lepší týmy než Benfica.
A ne, jako jasně, neveríš, no právě to jsem se odpovědět, či neveríš tomu právě progresu Barcelony? Ale jasně, může přijít ten progres, já neříkám, že, ne, že nemůže přijít. Já hodně věřím Fatimu, nevím, jak dlouho, je už zpátky Fatim, nebo ještě, jak dlouho ještě? Na nejbližší zápas ještě nie je ready. Na nejbližší zápas ještě nie je ready, na tu Majorku, ale v lednu by měl. Ale potom může zpět, přesně tak. No já Fatimu hodně věřím, za mě Faty je fakt výborný a myslím si, že na něm to bude hodně stát. Přijde teďka ten Ferran Torres, který je taky výborný a uvidíme, jak to zvládne psychicky, protože ten tlak to bude úplně jiný level, než co měl v City, z toho pohledu, že v City byl náhradník, který ho nikdo moc neznal v úvozovkách, nebo takhle minimálně oproti těm hráčům, který tam hrajou úplně v základu, tak to tak bylo, že prostě od něj nikdo nic, než takhle. Ne, nikdo neznal, ale nikdo od ní nic neočekával od Ferrana Torres v City. A v Barceloně bude jednou z dvou, tří hlavních hvězd. Minimálně na tu cenovku, na ty finanční problémy Barsy a na to, jak o momentálně očekávají od každého mladíka, že je to budoucí superstar a Iniesta, tak od Ferrana přišel za 65 mega i s bonusama. A to je prostě masakr, že jo? Takže od ní se bude očekávat hrozně moc, ale když to Ferran zvládne psychicky a Faty vydrží zdravej, tak mají fakt výbornou ofenzívu, protože jim dvou fakt věřím. Oni jsou za mě výborní, za nima tam je De Jong, který nemá třeba formu, ale za mě jaký dobrý, takže může to jít určitě nahoru, ale nemyslím si, že vyhrajou tu Evropskou ligu. Hele, já tě doplním, v té Evropské lige no. Z těch takých, povím to, lepších týmů, tam je například Lyon, Leverkusen, Monaco, West Ham, dajme tomu, a ďalej je tam například Real Betis, který je teda v tabulke vyšší jako Barca, Sociedad, Neapol, Lazio, Dortmund, Lipsko, Porto, Atalanta a Sevilla. Jako, to je právě o tom, že oni tam nejsou nějak silný týmy. Když se na to podíváš, tak víš, že... V finále Barcelona West Ham, to je sen. A pak ještě uvidím, jak zpívá nohavice, jak Baník poráží Barcelona. To je paráda. Ale nevím, Luky, zase taky Dortmund s Haalandom? Alebo Lipsko, jako, které jo, má, ale, jakože má krízu. Jako, ale... Haaland je samozřejmě skvělý, ale tak ten Dortmund jako taky nedokázal postupovat ve své skupině. Že jo? Oni taky jako moc nefungují. Atalanta. Jo, Atalanta je dobrá, kam oni dokázali porazit ani Gramlavý United. Sevilla. Víš, jak to je prostě, no. Sevilla. Je to Evropská liga, takže Sevilla by tam mohla být dobrá. Jako představit si Haalanda proti obraně Barcelony, to... Radši nechci. Když jsem viděl, co s Barcelonou třikrát udělal One Season Wonder Mbappé. Takový Haaland. No. Nevěřím jim v té evropské lize. Nemůžu říct, že bych tam měl nějakého favorita, který to vyhraje, ale prostě nevěřím, že dokážou vyhrát. Kámo, v lize mistrů dali prostě dva góly a to bylo ještě s Kyjevem. Jako podle mě, jako nevím, kdo v lize mistrů dal méně gólu, ale podle mě to byl maximálně jeden tým. Jo, myslím, že to byl právě iba jeden. Myslím, že to, no, alebo mali rovnako, no, tak... s tím jedným týmem. No, takže to je jako úplně šílený, to je jako, hele, jasně, vyřazovací část se bude hrát až za dva měsíce, je spoustu času a může se toho hodně změnit. A když se to změní, tak rád pogratuluju Xavimu, ale já tomu upřímně nevěřím. Já věřím, že skončí v top 4 a nevěřím, že vyhrajou Evropskou ligu. I kdyby se měli dostat třeba do semifinále. Za mě stejně jako můžou vypadnout teďka hned v osmifinále, nebo v 16. finále s tou Neapolí, tak můžou postoupit a můžou vypadnout pak s někým úplně, úplně jiným. Ale upřímně jim v té evropské lize jako nevěřím. Já mám taková vtipná poznámka, která ještě Ligy majstra, aby jsem se vrátil, tak vieme, že moldavský Tiraspol dal v jednom zápase proti Realu Madrid rovnaký počet gólov ako Barca v celej skupine, áno, takže... Dali víc, no, oni dali Realu 3? 3 dohromady, ale v jednom zápase dali dvojku tomu Realu, hej, a vyhrali. Aha. Dali dvojku. To som trošku prehnal, no, že dali... Dvougólovej debakl. Dvougólovej debakl, presne, to som trošku posral. Je to padne. Ne, tak pro Barsu to sú to? To sú veľký číslo. Jo, no, přesně. Já jsem to rozprával. Dvojka. Já jsem to... Si vem, že vy jste dvojku Benfice, tyhle. Vy jste byli jinak na tom. Dvojku Vajekánu. Děkujem, Luky, za pomoc, že stojíš při mě v tomto směre. Yes, neboj. Já jenom doplněk, snad tady tu smutnou kapitolu Evropské ligy už uzavřeme, že Barcelona by za výhru utržila až 15 milionů, takže to je skoro těch 20, co měla.
jako cíl ve čtvrtfinále Ligy mistrů, že jo. Inak to je pravda, ja som to už v nejakom podcaste vyťahoval, že vlastne ty za výhru Európskej ligy dostaneš rovnaký počet, alebo ako to pre rovnakú sumu, ako za 8 finále Ligy majstrov. Samozrejme, so všetkým okolo, hej, tie mediálne, lístky aj všetko, ale takto vychádza, že 8 finále Ligy majstrov rovná sa víťazstvo alebo finále Európskej ligy. Finančne teda. Barcelona to finále udělat nemohla, tak šla jo? Potom dosažitelnější. Za mě win-win. Je to tak? Je to win-win situace. Vyhraješ Evropskou ligu, dostaneš dalších 15 a kvalifikuješ se do Ligy mistrů. A získáš trofej. Na tom není nic špatného. A získáš trofej. Tak. Proti West Hamu. Navíc tu Barcelona ještě nemá, že jo? K čemu je nějaká Liga mistrů? Tady to ještě nemá v muzeu. Je to tak? Evropská liga je hodně zaujímavá. Zaujímavá trofej. My jako fanoušikovia United ju velmi dobře už poznáme. Poďme ale teda na leto, to je taká celkom moja obľúbená téma, pretože v lete vlastne prišiel Emerson, ten rovno aj odišiel, to nemusíme rozoberať, prišiel Demir, ten už odchádza, prišiel Depay, ten ešte nejako ostáva, prišiel Aguero, ten už aj skončil kariéru, prišiel Garcia a prišiel Luke de Jong, ktorý tiež už asi odchádza. Takže keď sa pozrieme na to leto, tak prišli, ak toho Emersona teda nerátam, prišiel Demir, Depay, Aguero, Garcia, Luke de Jong a je dosť možné, že v januári tam už budú iba dvaja futbalisti z tohto leta. Honza, aké bolo leto, ako ho hodnotíš teraz? Áno, z piatich hráčov v týme ostanú asi už iba dvaja. Depay už by bol tiež najradšej veľkým počtom fanúšikov vyhodený. Ako to hodnotíš? Vyšlo to leto nakoniec alebo nevyšlo? Ne. Čakal som to. Ne a jdeme dál. Ani ten Depay nevyšiel, náš obľúbenec. Hele, nevím, jestli si na to vzpomenete, já jsem tu práci v létě, řekl bych, Laportovu práci dost jako pohanil a tady to je taky vlastně věc, která je ještě horší, než jsem jí čekal a to jsem ty přestupy dost kritizoval. Depay, když už to nakousnul, ten za to může taky. Tady v tom případě jsem se trochu mýlil asi, můžu říct. Já jsem říkal něco v tom smyslu, že se fanoušci Barcelony na Depaye budou rádi dívat, což si myslím, že ze začátku jako platilo. Zároveň jsem teda upozorňoval, že si nelze dělat iluze, že by to Depay nějak strhnul. Ale musím zase říct, že jsem od něj čekal víc. Nevím, čím to je, ty poslední zápasy zejména je prostě tragický, nebo teď byl i zraněný, ale před tím zraněním byl takovej bez zájmu, že by fakt jako potřeboval taky asi profackovat, aby se probral. Je zpomalenej celkově takovej, nevím, jestli je to tím, že on je pomalej, ale je pomalej. Nepřišlo mi ze začátku, že by byl to, jako, že není nejrychlejší, to jsme věděli, ale tak takovej jako celkově ve všem hrozně mu všechno trvá. Všechno zády k bráně. Já si, no, ještě navíc od někoho, komu se přezdívá lev snad, nebo aspoň barcelonský Twitter mu, nebo barcelonský Twitter mu takhle přezdíval, bych čekal, že to trošičku vezme na sebe. Tu pozici na to prostě měl. Řekl bych, že i ten tlak na ní tady v tom směru byl, ale on je takovej, že mi přišlo, že nedaří se nikomu tak pokrčí ramenama a co já bych se namáhal tady sám, že jo? Zároveň ale pořád snad platí za nejlepšího střelce, ne? Já to teda ani nechci otevírat. Akorát to koukám, no má 8 gólů. Ale je to furt zdaleka. Z 8 góly nejlepší střelec. Takže mačiatko naše. Tady to, byl to hráč zadarmo, bylo jasný, že tam díru do světa udělat nejde. Myslím si, že se ještě chytit může. Akorát prostě říkám, doufal jsem, že ta iniciativa bude tak nějak začínat u něj a je vidět, že on kolem sebe asi potřebuje ten lepší tým udělat, než aby on z toho týmu ten lepší udělal. Pak věřím tomu, že zase bude dobrý, že tam tak nějak bude plnit to očekávání. Takže to je kapitola Depay. Jo, tam v jeho případě nelze kritizovat. Za mňa očakávané teda ten vývoj toho Depaya. Luky nie. Aby sme sa už pri tom Depayovi nejako zastavili a vyjadil sa k tomu aj Luky, že jo. My sme toho Depaya vlastne
akože nekritizovali sme ho veľmi, pretože on mal dobré čísla v tom Lyone, ale krotili sme tie vášne, pretože nám to vždycky tak píšu tí fanúčky a Barcelony akože brutálne, brutálne trošku tak pohypovali. Jo, tak to je jasný, to sem krotil ja, ako tady ten hype. Jak to, jedna z prvních věcí, kterou jsem říkal, že on to prostě sám nestane. Určitě ne. Jako já si ho pamatuju z United, takže tam jako v Barceloně je mnohem lepší. Já, když tak ale uplynul že nějaký čas od United, hej, zase. No jasně, on se zlepšil, posunul se, ale prakticky jako typologicky je furt stejný. Jo. Jako nepřejde jeden na jednoho, je pomalej, přitom on vypadá jako, že je úplně týpek, co ti obejde tři hráče, ale ve zkušenosti má problém jako, že obejít jednoho. Mm-hmm. Ale určitě zlepšil se v tom zakončení, výběr místa a tak dále, tak v tom se posunul s tím věkem, v tom je prostě jako teďka už je dobrý. Jako má 8 gólů, to jako není špatný. Ale není to prostě úplně, že world class hráč, jako si některý fanoušky a Barsi mysleli. V žádný případě to není a nikdy ani nebyl, že jo, jakože úplně ta světová úroveň, ale 8 gólů jako není špatný a za mě jako backup striker do budoucna tam klidněji může zůstat. Že tam nebavíme se o někom, kdo, na kom to bude stát. Ale dokážu si ho představit i, že v té Barse může jako několik dalších let být jako backup striker. Mm-hmm. Jo, to určitě. Do současného kádru bezesporu patří a ještě si myslím docela dlouho patřit bude, protože Barcelona prostě nemá na to, aby to nějak výrazně měnila. Je to takhle, ta laťka možno těch fanoušiků Barcelony je stále ještě, podal by som tak, že celkom vysoká, že všetci jsou ještě taky v té ére toho Prime Suareza a podobně žijí. A nejako sa ešte nevedia možno prispôsobiť na ten level, že ty vole, teraz je tam Depay, ktorý síce nie je zlý, no ale tak na tú slávnu éru Barcelony to predsa bol by rád za lavičku možno. Ne, tak on kdyby byl bojovnější, tak by to podľa mňa bylo v pohode, ale to je přesně to, co jsem říkal předtím. Mm. To je takovej ten největší problém, jeden z největších problémů celého týmu. Mm. A Depay tady do toho zapadá, no, bohužel. Mm. Aby sme toho chudáka Aguera nejako preskočili, v tomu sa asi nemá, to asi nikto neočakával. Očakávali sme, že bude zranený, ale že sa objavia takéto problémy so srdcom, to sme teda neočakávali. Čiže to je taká trochu smutnejšia kapitola. Honza, neviem, chceš niečo k tomu nejako dodať, povedať? No, ne, samozrejme si nebudu hrať na to, že bych čekal, že bude mít problémy so srdcem. Ja som řešil teda tady to z toho pohledu, mi bylo divný, jak sa to môže stát. Že to klub při vstupní prohlídce neodhalil. Odpověděl mi na to teda jeden člověk, nevím, jak moc fundovaný názor tady to byl, ale prej to jen tak odhalit nejde, tak tomu budu radši věřit, než abych zase nadával na to, jaký amatérismus v Barceloně vládne. Protože ale stejně mi tady to prostě, je mi to trochu divný, no, že ty testy tady v tom nejsou podrobnější, přece jenom tady to není jako prohlídka, ke který jdete jednou za 4 roky, tamhle ke svýmu praktickému obodňákovi, to je prostě na daleko jiný úrovni, tak bych očekával, že tam ten monitoring bude takovej, že právě tady ty problémy se dokážou odhalit, ale údajně to není tak jednoduché něco takovýhle odhalit. Hele, já s tím souhlasím, nevím, kdo to říkal, ale já s tím souhlasím, protože vem si, že ten monitoring není jenom pro hráče, který přijdou, ale je to i pro hráče, který v tom klubu jsou. A takže v tom případě by to nebylo jenom o Barse, ale bylo by to i o City. Protože v City to určitě nebylo tak, že zjistili, že má srdeční vadu, tak mu neprodloužili smlouvu. Víš, že on odcházel jako naprosto jako zdravý, jasně zranění a tak dále, ale odcházel jako co se týče toho srdce jako zdravý. A v City nic nezjistili, v Argentíně je to stejný a v represe ty testy dělají určitě taky, takže já bych v tomhle jako neházel tu vinu na tu Barsu, tam si myslím, že si to jako nezaslouží. A fakt, protože tohle není jako první případ, který se stal, takže já si fakt myslím, že jsou ještě pořád věci, které jdou velmi těžko odhalit a třeba se to nějakým způsobem vyvinulo až v té době, když byl v Barceloně, ale ta Barca na to za mě jako nemá vliv. Určitě, jo, to je možný, já jsem, jenom říkám, já jsem si tady tu to je otázka, kterou jsem si pokládal, mohlo se to vyvinout až potom, beru to, nebo jako to vím, že je to něco, co se neprojevuje každou hodinu, že to prostě se projeví jednou, já nevím, klidně za týden nebo něco takového. Ale prostě bral jsem to tak, že ta vstupní prohlídka by mělo být to nejdůkladnější, když si to je něco jiného, že tam ten hráč už x let je OK tady v tom směru, tak to asi je mi jasný, že pořád musí sledovat bedlivě, ale
tam je potřeba při té stupní prolice tak k tomu přistoupit nějak. Ale tady to nebudeme tady rozabírat, jako přikláním se klidně tady k tomu, to je, jenom říkám, jsem chtěl klidně i znát váš jako názor, jestli jste tady o tom něco zjišťovali. Takže tak, ale... Ja ešte by som Aguerovi som chcel takú jednu poznámku, aby som toho skočil, že mne sa veľmi páčilo, že Barca k tomu tak postavila, celkom by som povedal, že veľmi pekne dali Aguerovi priestor vyjadriť sa a popravde poviem, že tá v úvodzovkách rozlúčka s Aguerom, ktorý v klube, myslím, odohral 2 zápasy, dal tam jeden gól, bola skoro na úrovni toho, ako keď odchádzal Casillas z Realu Madrid. Aspoň takto som to nejako vnímal, fakt to bolo také celkom emotívne, na to, že tam ani nemá nejakú minulosť alebo niečo, že fakt mi také prišlo také, že také milé od tej Barsy, ale to on taká vsúka, a Honza kľudne pokračuje. No ja teda jediný, co som chtěl o tom Aguerovi vlastne říci, je to, že on vôbec nemiel přicházet. Prostě. Jo, to sa zhodneme. Byl nesmysl v začátku ten jeho přestup. Pracujú teda s tým předpokladem, co som tady už obhajoval minule, že v té době už Barcelona věděla, že Messi ho neudrží, takže lákali Aguera na někoho, o kom věděli, že bude odcházet. Taky zase je to prostě zprostředkovaný médiama a ani nikdo, ani Messi, ani Aguero tady to jako neřekli na plnou hubu, ale psalo se o tom, jak je Aguero hodně naštvaný, že jo. A takže tady z toho pohledu mi to přijde prostě podlý, že něčemu takovému přistoupila, pokud teda ty informace tady ty jsou pravdivý. A další věc, kde už asi nemusíme hledat, jestli nějaký kdyby, je to, že on prostě je Lazar, více nebo byl. Už v kariéru teda skončil, takže byl Lazar. A takový, když Barcelona měla ty problémy, co měla, a v té době už taky měla plno problémů se zraněními a plno dalších. Takový toho hráče tam do té sestavy přivádět. Prostě byl to nesmysl. Aguero by stejně nehrál, takže jako je to blbý. Bylo by určitě lepší, kdyby byl zdravý a mohl teď té Barceloně pomoct. Třeba by tam teď ty rozhodující momenty měl, ale dlouhodobě si myslím, že stejně to byl prostě přešlap. Takže to dopadlo to kvůli něčemu jinému špatně. Ale myslím si, že to od začátku bylo odsouzený k tomu, aby to dopadlo špatně. Ale takto mi si to asi nikto nepredstavoval. Ďalším borcom, ktorý prišiel zo City tiež zdarma, bol Eric Garcia. Teraz si uvedomujem, že vy nejako vykupujete ten Manchester City, alebo podpisujete nejako moc hráčov tam a ja sa vám to nejako veľmi páči. Nejaká farma Barcelony. Teraz neviem, či vy ste farma, alebo City je farma. Každopádne prišiel aj Eric Garcia, tiež bývalý, poviem to, odchovanec Barcelony. Ja som ho v pár zápasoch teda videl Garciu, som sa snažil hlavne teda od toho príchodu Xaviho tú Barcu sledovať tak pravidelne. Ja keď som ho videl, no moje pocity z neho boli presne také, ako počas tej kariéry v City, že tu sa opäť nejako vyzdvihuje hráč, ktorý v podstate toho na profesionálnej úrovni neodohral veľa a presne také podľa mňa boli aj jeho výkony. Neviem, Honza, je toto hráč, ktorý by nejako riešil problémy Barcelony v obrane? Opäť ne, tady to som presne říkal, že Garcia barcelonský problémy v obrane nevyrieší a s ním to taky bylo jako na houpačce, už se pomalu taky prodával, čemuž sa zase jako na to ústav nevidí, protože některý ty asi ne úplně výkony, ale spíš on měl docela dost, na to, kolik odehrál, měl docela dost momentů, který byly naprosto jako tragický z jeho pohledu. A to právě potvrzuje to, že to nemůže tu obranu on nijak pozdvihnout. Je zase pravda, že on je velice dobrý v rozehrávce a když se zase podíváme na soupisku v té obraně, tak by se dalo říct, že tam musí být nějaká vhodná kombinace, ale prostě není. Tam už i ten Araujo má jistý nedostatky, když pořád je to největší perspektiva. Tady z toho pohledu ve výsledku musím říct, že stále Piqué je prostě barcelonský nejlepší stoper. Já si nemůžu pomoct. Vážně? A děláte, co děláte. ten Araujo už ho tady v tom výrazně ohrožuje, ale jako Garcia v žádném případě, Umtiti v žádném případě. A tvoje oblíbenec za Englet? Lenglet, to třetí, čtvrtý stoper, ať tam klidně je, ale ten to prostě tady to neohrozí, takže Barcelona má momentálně dva stopery, jakože
celkem OK, ale zároveň vidíme, že ani na nich se to postavit nedalo. Mm. A potom zbytek, něco, co tam spíš vidět nechcete, než chcete. Bohužel Garcia do toho zatím, řekl bych, spadá, i když u něj očekávám zlepšení. Mm. Zase, když řeknu dvojice Garcia a Raucho na stoperu, neuvidíme ji teda, podle toho, co Xavi zamýšlí, to evidentně takhle nebude, ale jeví se to jako velice, velice dobrá volba. Ovšem s tím, co jsme viděli, jasný, že by to nefungovalo. Mm-hmm. Takže prostě navzdory tomu, že Barcelona těch stoperů má hodně, relativně, je to špatný. No. Mm-hmm. Luky, čo ty a Eric Garcia? My jsme ho tak v City sem tam akože zahliadli, sem tam sme ho videli, stále sme nechápali, že vlastne na základe možno čoho sa tá Barca rozhodla, že ho akože podpíše, samozrejme odchovanec, mladý, perspektívny hráč, ale on fakt v tom si toho nejako extra neodohral, že to bolo také veľmi, veľmi, povedal by som, že fakt nie, podľa mňa Garcia je, bola pre Barcelonu veľká neznáma. Ja som alergický na tyhle hráče. Nikdo odehraje tři zápasy, je odchovaný z Barcelony a už je to novej Puyol. A to reálně on přicházel s tímhle očekáváním. Přicházel s očekáváním, že je to top obránce. Když ten blázen odmítl smlouvu ze City. Mm-hmm. On nechtěl podepsat ze City a to hrál v City. To nebylo, že by ne... Nebo takhle hrál. Má tam nějakých 30 zápasů, myslím. No, což jako je relativně dost v takový kvalitě, jakou má City. To je jako relativně dost. Ale odcházel a právě už to bylo taky, že zajímala se o něj Barca a za mě, ale proto mě občas lidi právě vyčítají ty věci s tím Pedrim, ale já už jsem na tohle totálně alergický, to je prostě, že borec odehraje pár zápasů a už se hrozně jako hypuje. Víš, jako že dobrý, Pedrik zrovna z tu sezonu odehrál hodně. Ale ten zvyšok. Ale zase, co, prosím? Ten zvyšok těch hráčů, dajme tomu ostatních. No jo, ale dobrý, on jich odehrál hodně, ale za mě ta výkonnost nebyla nějak exkluzivní, šílená, určitě se k tomu ještě dostanem. Ale nebylo to, že bych ho viděl a řekl si, ty krávo, to je talent jak hovado. To jsem si řekl u Fatiho. To jsem viděl a řekl jsem, ty pičo, tak ten je fakt dobrý jak hovado. To vidím u Musiali. Musialu vidím hrát, vím, že nehraje za Barcelonu, za Bayern, vidím ho hrát a říkám si, ty vole, to je fakt talent. U Fodena, to stejný. U Fodena jsme to viděli už dávno předtím, než on vůbec začal hrát, tam nastoupil dvakrát ve FA Cupu a toho fotbalistu jednou vidíš hrát a řekneš si, tohle prostě může, má fakt talent jak hovado. No a u Garcí jsem tohle upřímně nikdy neviděl, on je takový ten klasický španělský stoper, slabý který vstupu, odehraje, no víš, že on skvěle přihrává, to je prostě jaký Lindelof mladej. Jo. Víš, to je prostě borec, co má výbornou rozehrávku, skvělej na míči, ale ty on nechceš ho moc vidět v souboji. Mhm. A přitom on má postavu na to, jako že by mohl jít do souboje, že on není jako malej nebo něco takového. Je malej, není malej. No ale tak není úplně jako, že nemá tyhle 52 kilo jak Lindelof. To asi ne. Takže jako, hele, za mě je to prostě další z mnoha přeceňovaných Španělů, kde prostě Španělové a Angličané jsou největší experti v hypování hráčů. To je jako, to nikdo na světě neumí tak, jak oni. Tam máš nějakýho Itala, který už 2 roky hraje základ a pomalu o něm ani nevíš. Alebo Němce. A máš tady Španěla nebo Angána, který dvakrát naskočí, z toho jednou dá gól a po druhý udělá dobrý sklus. Mm. A už je tady pomalu novej Scholesa nebo novej Iniesta, jo. Takže tyhle přeceňovaný, to já jsem jako totálně proti tomu. Na druhou stranu si nemyslím, že podpis Garcí pro Barcelonu byl špatný tah. Mm-hmm. Je to mladý obránce, do budoucna OK. A mu verí, že by se mohl dostat na nějakou takovou světovou úroveň? Stále mi 20 let. Nevěřím tomu, že to bude novej Puyol, ale věřím, že může být dobrý a ve finále, i kdyby nebyl, tak ho Barca prostě prodá, určitě ho prodej za víc jak za nula. Takže ty tam jako nemáš moc jak tratit. Je to mladý hráč, je to odchovanec, je to Španěl, přišel zadarmo a buď se prosadí nebo ho zpeněžíš. Ty reálně nemáš jak prohrát, takže s tím já vůbec nemám problém. Z tohle bych Barcu vůbec nekritizoval, že ho podepsali. Naopak to bylo za mě správný rozhodnutí a 100% bych to udělal taky. Ale to, co mě vadí, tak je tohle přehypovávání těchto všech hráčů a Barca jich má několik v kádru. Mm-hmm, mm-hmm. Není to jenom o něm, je jich víc a podle mě to vystřízlivení přijde, pokud ne ještě letos, tak další sezónu těch mladých super talentů, který jsou nejlepší na světě a mají zachránit světový mír. Mm-hmm, mm-hmm.
Rozumiem, k tomu sa ešte dostaneme. Tým posledným hráčom, ktorý prišiel na hosťovanie. Môže ešte veľko? Samozrejme, určite áno. Ja som chtěl tady Prážovi zase přitakat, to jsem měl zdůraznit, tady to byl přestup rozhodně dobrý. Akorát zapomínám stále rozlišovat to, že se přestup dělá kvůli něčemu a fanoušci očekávají něco jiného. Mm. Ten přestup kvůli tomu, čemu se dělal, byl naprosto OK. Rozhodně Erik ten potenciál má. Jestli si tam, on má dost problémy třeba v poziční hře, i v tom dostupování hráčů. Myslím si ale, že takovej Piqué a Busquets si ho tady v tom můžou vzít do parády a něco naučit, nebo i Xavi, to je mi to jedno. Ten potenciál tam rozhodně má, ale prostě bylo od začátku jasný, jak říká Práže, že je přehypovaný a že na něm tu obranu postavit nejde, což velice brzo ukázal. Posledním, povím to rovno, že posledním exotom, nie že by ostatní boli exoti, ale Luke de Jong je taký náš exot, by som povedal, prišiel vlastne do Barcelony na hosťovanie. Už sa špekuluje o tom, že odchádza. Mne je veľmi ľúto, že sme teda nevideli ofenzívnu trojicu Braithwaite, Depay a De Jong. To mi je akože veľmi ľúto, toho som sa chcel dožiť. Nedožili sme sa toho. Kámo, Braithwaite je král, vôbec ho do toho nedávaj. Ten najlepší útočník Barcelony. Dobre, o tom potom. Každopádne De Jong prišiel, odchádza. Honza, je tam vôbec niečo, čo môžeme nejako zhodnotiť u toho De Jonga? Kľudne jednoslovne môžeš. Ne, už som tady říkal opakovane. Jako útok De Jong, Braithwaite, a koho si tam chtěl to? Depay, ale na levom krídle, pozor. Pořád to může být? Luke byl přání trenéra, no. Jako bylo to špatný přání, já jsem říkal, že to byla blbost, že mu to měli zamítnout. Zase na druhou stranu, jestli si to finančně dovolit, no, jestli si řekli, že to finančně žádná, že to finančně bude OK, tak jako proč ne? On tam ty šance měl, řekl bych, že pár gólů dát mohl, pár důležitých gólů, což je něco, co jsem u něj vyzvihoval, že mu proti velkému soupeři ten gól dokázal dát. Proti té Benfice jsem to vlastně zmiňoval taky. Ne, že by teda Benfica byl velký soupeř, ale byl to pro Barcelonu velký zápas tenkrát. A to se nestalo, takže tady v tom zase jako selhání. Na druhou stranu od toho všichni věděli, že tady to je špatný, takže se od něj nic nečekalo. A je to je to hostování bývalého trenéra, Xaviho ani chtít nebude. Možná odejde už teď v zimě. Tady to si myslím, že je taková kapitola, epizodka, jo, která je od začátku víceméně uzavřená. Povím to, odsuděná na něj úspěch. Odsouzená, jakože tam říkal jsem, že tam nebylo moc co, kromě toho, že mu zaplatit nějaký peníze. Bylo jasný, že on nebude nějak jako zabírat někomu místo v sestavě, že tam opravdu bude jenom pro nějakých takovýchhle pár specifických momentů. No spíš bylo to, že on fakt mohl jenom překvapit, ale neměl vůbec chodit a odejde s prázdnou. Luky, nějaký komentár k De Jongovi? Máš tam něco? Ne, jako já doufám, že zůstane. On se líbí. De Jong je skvělej, mě baví De Jong, jo. De Jong, kámo, De Jong v Barse, to je, hej, kámo, jakože, já si pamatuju, když jsem viděl, že De Jong jde do Barcelony, ne, že, a já úplně, já nevím, jsme to řešili určitě spolu, ale já jsem tomu nevěřil, pro mě to byl úplně, že moment, víš, takový, jak máš taký ty momenty, že to si pamatuješ, tak no, mě na tohle asi nezapomenu, De Jong v Barceloně, Luke De Jong, tak to je jako velká věc, no. Takže za mě výborný, já jsem rád, že se to stalo. Mě to pobavilo. Dobre, pojďme teda na toho Xaviho, který přišel tej Barcelony, trošku se o něm pobavit. Trošku, ale chtěl bych začít možno aj tým Kumanom, jeho vyhadzovom. Je to trošku taká dávnejšia história, nebudeme sa tom úplne akože vrtať. Honza, ty si bol ale jeho taký, že celkom, poviem to, zástanca, podobne ako ja, do istej samozrejme fázy. Rozprávali sme, že
vlastne Koeman sa, poviem to rovno, tak hnusne, že nebal sa hrabať v tých všetkých hovnách Barcelony, zobral veľmi, veľmi ťažkú prácu, nebal sa toho, možno ani nemal vlastne na výber, pretože jeho kariéra mal taký, že akože upadala, takže to bol taká možno záchranné koleso. Každopádne zobral to, nebal sa toho, bol vyhodený, už to bolo také akože potrebné, že ako si to možno zobral toho Koemana a jeho výhadzov. No, jo, asi potřebný je správný slovo. Mm. Taky v případě nevyhnutelný. Zastáncem, s jeho zastáncem jsem, to si asi taky řekl dobře, velkou část toho jeho působení jsem jeho zastáncem určitě byl. Ovšem, já se obecně jako zastávám každého trenéra. Zastával jsem se Tati Martina, zastával jsem se vlastně i Roury, který to převzal po Titovi, když byl indisponován. Enriqueho, když se jakou dobu vyhazoval. I Guardioli jsem se vlastně zastával v době, kdy se Barcelona zhoršovala. I Guardiola byl vyhazovaný. Takže já se zastávám tak nějak všech. Budu se podobně zastávat i Xavinou. Samozřejmě se budu zastávat Xavinou. Dál. Ale Koeman prostě neměl, jak jsem říkal, šťastnou ruku v tom svém výběru. No, ke konci právě už byl zpochybňovaný, to jestli by vůbec tam ty mladý dával, kdyby nemusel a kde si cosi. Nadávalo se na něj kvůli tomu, jak on se vyjadřoval k hráčům na tiskových konferencích, nebál se pohanět hráče na tiskových konferencích. A tady to by bylo celkem jedno, kdyby ten tým jako někam směřoval. On prostě směřování toho týmu, ale nedokázal nějak nastolit. Takže ten jeho odchod jedině logický, akorát prostě si myslím, že to bylo zase do velký míry daný tím nesouladem s tím managementem, že Koeman byl jasný, že přichází, aby Barcelonu tak nějak proved nějakým tím přechodným obdobím a sama Barcelona to přechodný období nedokázala pořádně definovat, ani vlastně Laporta tady to nedokázal, takže tady na to, řekl bych, Koeman doplatil, ale ke konci tam rozhodně byly chyby, velký chyby z jeho strany, na který logicky taky musel doplatit. A opět vyhodit trenéra je to nejjednodušší, co můžete v tom klubu udělat asi, že? Jasné. Nenapadá mě jako taková obvěz změna, která by byla jednodušší. Čili když jim na Xavi kývnul, asi nebylo o čem, ale zároveň minimálně tady tu sezónu, tam neočekávám, že by to s Xavim bylo nějak výrazně lepší než za Koemana. Tomu se ještě dostaneme. Luky, jak bys ty zhodnotil to Koemanové působení v té Barceloně a už potom můžeš rovno načít aj toho Xaviho, že ako si bral ty jeho to angažování, že byl to taký krok, kedy sa ten Laporta možno tak snaží tých svojich fanúšikov alebo svojich nefanúšikov možno aj dostať na svoju stranu, že urobí takéto trošku populistické rozhodnutie. Viem, že Xavi má nejakú manažerskú históriu aj všetko, že vyhral trofej, odkaučoval to, ale predsa je nejaká osobnosť a vždycky sa v tých voľbách ten Xavi akože spomínal, takže má to asi aj nejaký vplyv na tú, poviem to, Laportovú popularitu, že dal tým ľuďom, tým fanúšikom presne to, čo chceli. Hele, co se týče toho Koemana, já bych to hodnotil asi průměrně, to, co on tam předved. Neviděl bych to jako vyložený selhání. Tu první sezonu měl OK. Druhá už byla samozřejmě horší. A byl i zaslouženě vyhozený. A těch problémů prostě, za mě to nešlo za Koemanem. Tam těch problémů bylo tolik, že to prostě nešlo za ním. Zlyhal by tam každý? Prosím? Či by tam zlyhal každý? Podle mě kromě té absolutní špičky, jo. Pokud vyndáme pryč ty trenéry ve stylu Guardiola, Tuchel, Klopp, tak jo. OK. Nebo jinak, pokud vyndáme Guardiola a Klopp, tak jo. Kdy tyhle dva, tak asi jo, já nevěřím tomu, že by tam někdo dokázal jako vyloženě uspět prostě s těma všema problémama, co tam byly.
finanční, i to nebylo dobrý prostě ani po nějaký psychický stránce, víš, že odešel Messi, který tam byl celou kariéru. No prostě těch problémů tam bylo hrozně moc, nikdo nevěděl, co má dělat. A na druhou stranu za Komanem furt je to, že vytáhl spoustu mladých hráčů. Ty jsi možno ich musel vytiahnuť, že nemal na výber, ale každopádne ich vytiahol. Ale on je vytáh. Mm. Jako reálne nemusel, jako pamatuj si tam, kdy Coutinho sedel a hrál Pedri. Mm-hmm. Jo, to prostě jasně vím, že byl Kouť asi zraněný, ale byly tam situace, kdy on nemusel tam dávat vyloženě ty mladíky. Jo, mohl tam prostě nacpat místo Pedriho Pjaniče. Jo, chápem. Mohl prostě. Jo. A takže kdyby nechtěl, tak je tam nedá. On byl ten, kdo je tam dal. On přišel prostě proto, aby je tam dal. Tady to se od něj očekávalo a to splnil, no, prostě. Jo. Takže z téhle stránky jako dobrý, já bych to i hodnotil docela i jako, asi jako OK, je jako asi blbý říct, ale nevím, kdybychom dávali 1 až 10 známky, 1 nejhorší, 10 nejlepší, tak já bych mu jako dal někde okolo toho průměru, no, prostě. Nějaká 6? Tak jako 6 není úplně už, to už je jako nadprůměr za mě, nebo já to fakt beru jako, že jako když seš úplně v prdeli, máš 1, když něco trošku, jako když seš jako, že o trošku lepší, jak máš 2, ale nevím, abych mu dal 5, bych mu dal prostě průměr čistý. Jakože já bych to zhodnotil, jakože já bych neřekl, že to bylo vyloženě, že úplně... Špatné. Jo, prostě byly tam věci, které... On provedl tu Barcelonu v té úplně nejhorší krizi v historii klubu a tu první sezónu zvládl relativně OK. Letos už to byl jakože úplnej průser. Určitě nebyl Messi, no, zase otázka. Jak moc to bylo o Messi, že to bylo ještě relativně OK? To je taky otázka, no. Je to možný, že to bylo o Leošovi, to se jako nedozvíme. No, ale ty mladíky tam prostě dostal a... Hele, já upřímně bych mu dal, že určitě bych ho nechtěl jako trenéra, já jsem jako nikdy nebyl Kumanův fanoušek, ale přijde mi, že neodvedl zas tak úplně tragickou práci a nějakým způsobem Xavi mu připravil tu půdu, protože představa, že teďka tam bude Xavi bez těch mladíků, tak jako jaký bude očekávání nebo na co by se vůbec fanoušci mohli těšit? Teď tam mají aspoň 6 mladíků, ze kterých se třeba 2 prosadí. Mm-hmm. Takže tak. Mm-hmm. A co týká toho Xaviho jako volby toho manažera, že bolo to také, že vyslovene racionálne rozhodnutie, alebo myslím, že ten Laporta trošku tak, ako som už povedal, že hral na tie city tých fanúšikov a chcel im dať to, po čom oni tak túžia. Ja tak určite je to ako populistický, ale to neznamená, že to musí byť špatne. Mm-hmm. Ale populistický, ako v první řade to určite tak bylo to jako to je asi, no asi ne všem, ale myslím si, že většině lidí je to jasný, prostě je to politika, Laporta se dostal do čela Barcelony tím, že je dobrý politik a v tom pokračuje dál. Nemusí to být nutně špatně. Já osobně se hlavně divím v pozici Xaviho, že do toho šel, za mě toho neměl zapotřebí, ale v pozici klubu se tomu ani nedivím, upřímně nevidím teďka momentálně lepší volbu, kterou bych řekl, hej, ten by mohl jít do Barsy a zároveň by tam chtěl a zároveň by tam seděl a dávalo by to smysl, protože to, že jdeš do Barsy, ať už jsou sebehůř na tom, tak ten tlak je obrovský a na Xaviho ten tlak bude menší, takže ono částečně je to populistický, částečně je to i racionální. Upřímně se hlavně divím, že do toho šel Xavi. To je pro mě větší šok, než že ho vybral. Ještě doplň tu myšlenku s tím Xavim, že jako to myslíš, aby to bylo uzavřete. Já vím, jako to myslíš. Jo, no jde mi o to, že Xavi tak vždycky by dostal tu šanci v Barceloně. No dobře, vždycky ne, ale minimálně dostal by i za 3 roky. On v klidu mohl být 3 roky ještě v Kataru, on tam jako vyhrává a mohl přizít tu Barcelonu, která už na tom bude o něco líp. Neříkám, že nepřevezme ji samozřejmě v momentě, kdy budou v topu, tak to žádnýho trenéra nevyhodí v topu, ale už by to mohlo být takový, že budou mít za sebou třeba nějakou úspěšnou sezonu a v té další ten trenér vyhoří. Něco ve stylu Ancelottiho. Víš, že Ancelotti prostě vyhrál Ligu mistrů, pak tu další sezonu než úplně vyhořel, ale nepovedla se mu, vyhodili ho, no a místo něj to vzal, myslím, že ten Benitez. Mm-hmm.
nebo ne, nebo to byl Solari, já nevím, kdo to byl, ale to je jedno, prostě někdo to po něm vzal, no a potom po něm to převzal Zidane. Mm, chápem úplně tu. Takže tenhle point, jako spíš tahle fáze... Češa by si mohl počkat na tu práci prostě. Jo, úplně v klidu si mohl počkat, on by to vždycky dostal. Takže pro mě to velký překvapení, prošel by ho obrovský risk, za mě má, u mě má za to respekt. Ale divím se tomu. Mm-hmm. No. Jako je to zbytečný, já bych na to šel spíš víc guardiolovsky. Mm-hmm. Prostě vybrat si ten projekt, který má největší potenciál na úspěch. Když to řeknu, víš, že Guardiola by prostě nešel trénovat tuhle Barcelonu. Mm-hmm. Absolutně tomu nevěřím, nešel nikdy. A on si vždycky ty týmy vybíral jako velmi, velmi specificky a velmi chytře mm-hmm. za mě. Mm-hmm. Nebo minimálně ten Bayern a City. Mm-hmm. Honza, ako si ty hodnotil príchod Xaviho, že súhlasíš trošku s tou myšlienkou, že to bolo také od toho Laportu trošku také politické rozhodnutie, alebo si myslíš, že tam to bolo aj také, že racionálne, založené na nejakých výsledkoch a podobne? Súhlasím sa s tým, co říkal Práža. Xavi by prišiel za jakýkoliv prezidenta, za asi se dá říci jakýkoliv situácie. A kvôli jeho kvalite, alebo kvôli tomu, že je to Xavi? Tady s tou možností obojí, určitě obojí, jako kvalitu trenérskou on mít bude a Barcelona prostě chce jít tady tím směrem, že tam bude mít tu barcelonskou DNA, což teda je pojem, na kterou trochu začíná být lidský. My jsme těli na to lidský, takže to je pohodlo. Všichni prostě v Barceloně chtějí barcelonskou DNA, tak to takhle bude. Já jsem, nikdo asi, nejenom já, nikdo pod Laporty neočekával, že po odchodu Kumana teď on řekne, tak půjdeme na to úplně jinak, prostě přijde sem trenér, který je úplně jiný, který tady v Barceloně nehrál, který nevyznává nějaký rádoby barcelonský styl, který tady nastolí úplně nový pořádek a překope to. Tady to v Barceloně prostě, aspoň co já si pamatuju, nikdo otevřeně neříkal a je vidět, že Laporta, když má třeba zkušenost předtím, dobrou zkušenost vlastně s Rijkaardem, že tady tím směrem jít nechtěl. A ty by si byl toho fanoušikem, že by se v té velké krize trošku, tvojím to, ta barcelonská DNA prekopala? Já nevím zase, já si říkám, že oni nejsou blázni, ta Barcelona prostě tady v tom bude asi hodně specifický místo a nemůžeš tam hodit jen tak kohokoliv. Conteho. Další věc je, že ono, jestli by ty trenéři, jedna věc je dát tam jako nikoho, kdo vyznává úplně jiný směr, ale druhá věc je, aby on byl zároveň kvalitní trenér. A tady v tom podle mě je... No, hele, jinak, dovedeš si představit, že by Barcelona trval Conte? To Vilko řekl dobrý jméno právě. Já jsem myslel na to stejný totiž. Ale já klidně jako jo, mě by to asi nevadilo. Protože říkám, ta Barcelona stejně tu tvář teď jako nemá. Já ještě, abych se trošičku vrátil k tomu Kumanovi, kterýmu Práže teda dal 5 výsledku. Já bych to asi hodnotil ve výsledku níž, protože Práže řekl, já vím teda, jak to myslel, ale Práže řekl doslova, že Koeman provedl Barcelonu krizí a to právě on neprovedl, což není jenom jeho vina, jak jsem zase mluvil o tom přechodném období a tak dále, ale prostě on dostal Barcelonu v těžký, asi největší krizi. Pak to vypadalo, že by se to mohlo zvednout, ale zároveň ke konci stejně to šlo dolů. Barcelona zakopávala úplně o každou překážku, která jí stála v cestě. Takže já bych mu dal ve výsledku jako 4 s tím, že on prostě tu Barcelonu neprovedl v tom smyslu, že by ji nikam nasměroval. On tu Barcelonu moc jako nenasměroval. To, že vytáhnu mladý hráče, je super, ale furt ještě jakoby nevíme, co ti mladí hráči dokážou. Kam ta Barcelona bude. Takže Xavi to převzal jako v docela dost podobně těžký pozici jako Koeman. V tom zase souhlasím s Prážou s tím, že on tady v tom trochu jako možná blázen, že do toho takhle šel. Na druhou stranu zase je třeba ho tady za to ocenit, že prostě má koule na to, že ten klub má třeba tak rád, že si řekne, tak já do toho půjdu. Další, co mě v jeho případě napadlo, to si vlastně taky myslím, Vilko, ty zmínil, že Xavi ho tam podržej. A já si myslím, jako když už začít od píky, tak aspoň, ne že právě takhle tady máte Koemana, což je trenér s omezenou trvanlivostí, od něj nikdo nečekal, i kdyby nějaký úspěch měl, že tam bude několik let. Myslím si, že u Xaviho se tady to stát může. A s tím, jak Barcelona poslední roky ty trenéry měnila,
tak možná tady to je ta změna, že tam chce mít někoho, kdo tu Barcelonu povede klidně třeba dalších jako 8-10 let. Říkám, že by tady v tu chvíli já byl tady o tom přesvědčený. Ale umím si to představit, protože Xavi má vystupování jiný, samozřejmě fanoušci si ho váží daleko, daleko víc než Koemana, což je taky barcelonská. No právě, to je taky. Xavi je tady v tom na vyšší úrovni. Bude tam, řekl bych, mít Xavi větší respekt od těch hráčů, ale to ještě uvidíme. A zároveň jsem zaregistroval taky to, že Xavi údajně nechtěl trénovat tým, ve kterém je Messi, což je logický. Takže jestliže Xavi má furt tak, říkám, Koeman to nedostal moc do nějaký fáze ve výsledku, takže Xavi začíná stále, dá se říct, na novo, i když jo, staví určitě na něčem, co Koeman vytáhnul, ale furt je to hodně raná fáze, ve které se Xavi nachází. A může si to dál prostě tomu dávat směr, jaký on uzná za vhodný, a řekl bych, že pojmou to prostě jako dlouhodobý projekt. A v jeho případě nebude problém, když další dvě sezóny, tři skončí bez ligového titulu. Což skončí. Mm-hmm. Ale velkou ranou by právě mohla být ta Liga mistrů. Jo, to je tak samozřejmě, někde musí být jasně nastavený limity. Musí tam prostě být nějaký ten zvedající se trend vidět. Musí tam být vidět nějaká tvář. To zase, já jako nebudu slepě stát za Xavim, ale prostě ta důvěra toho okolí si myslím, že pro práci barcelonského trenéra s tím, v jaký on je situaci, je hrozně důležitá. Luky, myslíš si, že Xavi dostane ten priestor, aj keby tu Ligu majstrov v této sezóně neuhral? Vieme, že máme iba polku koniec decembra, začiatok nového roka. No to neodejde, to i kdyby to ne, tak to neodejde po sezóne. Nie? Že vôbec, ne. Aj kľudne aj bez Ligy majstrov teda. Jako tady tú sezónu, jo. Mm-hmm. Luky, ty si tiež myslíš? To se stejne bude svádiať z púlky na Koemana, že jo? Luky, ty? Jak bude? Ty vole, jako nejsem o tom 100% přesvědčený, ale asi s tím souhlasím, že... Schytá to Koeman za Xaviho? Jo, asi, no nevím, kdo to schytá, ale jakože... Ty vole... Lebo Xavi tam bude teda tu väčšiu polovicu tej sezóny. Ja viem, že Koeman nenastavil laťku vysoko, ale Koeman tam bude, poviem to, tú väčšiu časť sezóny. Myslím, že tam prichádzal v nejakom 14. kole. Ty vole, jako nejsem o tom 100% přesvědčený, na druhou stranu, tyjo, asi bych si, kdybych si měl sadit, je to vždycky, tak jest to vždycky jednoduše rozhodnu, tak bych si sadil na to, že Xavi zůstane, i když bude mimo Ligu mistrů, protože si nedovedu představit, koho by tam museli přivést, když se podívám na ohledy. Méně peněz na přestupy, problémy s tím, že některý hráči tam nebudou chtít platit trenéra. Těch problémů by bylo hrozně tak moc, že si taky myslím, že je skoro nereálný, aby Xaviho vyhodili, i když bude mimo Ligu mistrů. Ale je to furt Barcelona, já prostě Barcelona a Real Madrid mají svůj svět a tam já nikdy nevím, co se stane. Ale Laporta je tady v tom i takový jako zabejčený. On, i kdyby to dopadl, kdyby to fakt jako bylo herně strašný, Barcelona plácala nějak v půlce tabulky a fanoušci možná i začali, čemuž teda moc nevěřím, ale i by začali volat potom, aby Xavi odešel, tak věřím tomu, že Laporta prostě řekl, že ne, stál by si za svým, že tady to nebyla chyba. Ukázali byste jako tu velký měli slabost, připustili byste to, že jste udělali chybu, že se takovýhle trenéra angažovali. Se, že to může být do budoucna trošku problém, že právě ten, jakože nechcem tu, já načerkám teraz taky ten zlý scénar, který si samozřejmě neželáme, ale že Xavi mu se nebude jakože dariť a bude tam, povím to tak, držaný na silu? Že nemyslí, že to může být trošku do budoucna jakože problémom? Protože odstranit Koemana je jednoduché, odstranit Xaviho je trošku těžší. Víte co, je mi jasný, že spousta lidí ten na to čeká, když jsem to viděl na internetu, tak si škodolibě mnuli ruce davy skupiny lidí, kteří prostě právě jako, že Xavi tady to zase budou stejný keci, jako měl jako hráč, že jo, a právě ta barconská DNA a podobně, že to prostě dopadne katastrofa. Spousta lidí na to čeká, spousta lidí to bude Barceloně přát tady to.
Já si myslím, prostě já to beru tak, že ten trenér toho za stolik ovlivnit nemůže. Xavi top trenér není, to je jasný. Možná trenérem top bejt může, ale to právě ukáže až čas. Ale z toho mála, co jsme viděli, je podle mě jasný, že to jako už to nemůže být o tolik horší. Už to nemůže být podle mě vůbec horší. Tady to je jenom o tom, aby si ten trenér sednul a našel tam něco v tom týmu. Udělal tam vlastně nějakou tu chemii, aby to začalo fungovat. Jinak tam Setién, Koeman, Valverde, Xavi, to jsou prostě trenéři tak nějak stejný úrovně a je to jenom prostě o tom, co se jim povede, jaký mají materiál. Hlavně o tom, jaký mají materiál. Ak sa teda pozrieme na Xaviho čísla, 8 odkaučovaných zápasov, 3 výhry, 3 remízy, 2 prehry, prehra s Bayernom a s Betisom, remízy s Osasunou, Sevillou a Benficou, celkovo 1,5 bodu na zápas, keď tam takto povedať. V La Lige je to teda 1,83 bodu na zápas. Samozrejme tých zápasov je tam 6. Koeman odchádzal s tým, že v La Lige mal práve toho 1,5 bodu na zápas, čiže Xavi tam má o nejakých 0,33 bodu na zápas viacej zatiaľ ako ten Koeman. Luky, očakával si možno väčší, mám to tak napísané, taký ten Solskjær efekt, pretože vieme, keď Solskjær prišiel do United, tak to bola brutálna séria výhier. Xavi takúto sériu nezaznamenal? Čakal si možno, že to tak tá legenda klubu viacej nakopne? Ani neviem, ja som o to asi nic moc ako... Asi ne, asi, ale to je spíš, že já jsem na to neměl nějak očekávání, že to není tak, že bych Barcu sledoval každý zápas. Jako určitě jsem nečekal, že se stane to, že přijde a prohraje 5 zápasů v řadě. Jo? Jako já jsem čekal, že tam nějaké zlepšení bude, to bylo, nebo to je. A asi si myslím, že to tak nějak bylo, tak jak jsem asi očekával, že já prostě nějaký malý zlepšení tam bylo, ale zatím se z toho nedělá žádný závěry, nebo já aspoň nedělám. Rozumím. Poďme teda na odchod Messiho, ktorý ho vlastne odišiel po x rokoch z Barcelony. Honza tu už tak jednu vetu tak v úvode načrtol, ale chcel by som aj ja, že Barcelona hrá po x rokoch bez svojej najväčšej hviezdy. Často bola takáto veta akože niektorou skupinou fanúšikov, podľa by som že až obľúbená, že keď Messi odíde z Barcelony, tak to dá Barcelone väčšiu, poviem to, taktickú slobodu, že to bude také iné, že sa Barca bude môcť oprieť možno o iných hráčoch a nebude to možno až tak centralizované. Honza, ukazuje sa, že je to pravda, výmysel, alebo... Ukazuje sa, že som měl pravdu ja. A to bola aká pravda? Mluvili sme tady o tom taky už niekoľkrát. Tady o tom, jako, že to je spíš takový zbožný přání a dopadlo to, jak jsem čekal. Je to prostě... Predali všechno. takže ta věta nebyla pravdivá, ani šťastí teda. Ale jak jako OK, já vám to klidně uznám, taktickou svobodu Barcelona má, ale k čemu jít? Já právě jsem hráči, kteří by dokázali individuálně a takticky prostě podat adekvátní úroveň. Určitě ano. Takže tak. Asi toľko. Luky, souhlasí s tím, co vraví vlastně Honza, a já se tomu prikláňam, že ta věta byla trošku od věci, že keď vezmeš, pojem to, najlepšího hráča futbolovej histórie z týmu, že moc ten tým teda nezlepšíš celkovo. A kdo to říkal? To říkal Buffon o Barcelone? Nie. To bola taká veta, ktorú sme často na internete akože čítali, boli takých veľa takých názorov, že ten Messi je skôr takou, poviem to, príťažou možno pre Barcelonu, keď odíde. Tak s týmahle fanúškama Buffona nesouhlasím, akrát mají dres Barcelony. Ne, za mě to je úplně mimo tyhle ty řeči DNA, že to je, já si furt dělám prdel z Buffona a budu si dělat ještě dlouho, protože to je to, ten jeho rozhovor, jsme to říkali v posledním rozkecánu, kde právě, to je prostě nesmysl, Messi a Ronaldo jsou famózní fotbalisti, který ti dají tomu týmu, dodají viac ako úplně kvalitu a dodají kvalitu v rozhodující moment. A to má jak Messi, tak Ronaldo úplně stejně. Takže to je to úplný nesmysl. Prostě Messi vždycky, i když prostě má svoje mouchy, my jsme si z něho dělali prdel, jak tam běhal proti, nebo respektive chodil proti Sevě, že jo, ten zápas je prostě legendární, to je jako nejlepší zápas, co jsem kdy viděl. A tam jako seděli, jako fakt věci jsme chcípali, ale on je prostě král. Je to prostě výborný fotbalista a i když tam prostě chodí
a naběhá míně golman, tak furt je na tom hřišti suverénně nejlepší. No, teď tam chodí Depay, no. To je horší. to je ještě horší. Každopádně Messiho výkony z PSG sú nám, asi by som povedal všetkým, celkom dobre známe. Zatiaľ 16 zápasov, 6 gólov, 5 asistencií. Z tých 5 asistencií tam vieme, že mal ten jeden hat-trick v jednom zápase. Inak celkovo sú tie, poviem to, výkony Messiho trošku takým, povedal by som, sklamaním. Je kariéra Messiho, alebo je to takej hladine aktuálne, že Messi sa trápi bez Barsy a Barsa bez Messiho, že proste Messi musí byť v tej Barse, aby hral dobre? Luky? To si nemyslím. Já si spíš myslím, že jedna věc ho nedokážou prostě využít a nedokážou to dát dohromady. Co by vlastně trošku podporovalo tu moju myšlenku, že v Barse to dokázali? Či? Jo, ale tam je to trošku rozdíl, že v Barse byli všichni zvyklí hrát na Messiho prostě. A jemu to tak vyhovuje a vyhovuje to nejenom jemu, ale i tomu samotnému týmu. To není o tom, že hráli na Messiho, tak Messi díky tomu je dobrý. On díky tomu je dobrý i ten tým, že jo. A rozdíl v Paříži je ten, že ty tam máš prostě trošku typologický jiný hráče. Ono největší problém toho je, že ono to jde hrozně špatně složit tyhle hráče dohromady. To je za mě ten největší problém. Protože když se podíváš, tak vlastně není tam žádný útočník. Mbappé chce hrát vpravo, Neymar chce hrát vlevo a Messi chce hrát všude. Mm-hmm. Jo, ale určitě nechce být jako devítka, on potřebuje tu devítku k sobě. A Mbappé tou devítkou nikdy nebude. A potom, teďka si vem rozdíl těch hráčů. Messi potřebuje postupný protiútok, ve kterým drží míč, pošle přihrávku a tak dále. Mbappé to má nejradši prostě jak takový Klopův heavy metal. Mm-hmm. Prostě rychlý míče, jedu, tam zpátky a furt dostávám a utíkám. No jenom, že rychlost Messiho ani zdaleka není taková, že jo. A bijou se ti hlavně, co je největší problém, bijou se ti jako dva styly. To je za mě jako největší průser. Já osobně si myslím, že by klidně Paříži mohlo pomoct, tím, že Mbappé je teďka tam nejlepší a tak dále. A za mě je to úžasný fotbalista, ale klidně by Paříži mohlo pomoct, že Mbappé se po sezóně odjde. A když tam přijde klasická devítka, tak si myslím, že by to Paříži mohlo pomoct. To je jakože můj takovej point toho celého, že mohli by trošku víc hrát stylem, jako hrála, ne jako hrála dřív Barcelona, ale trošku víc, co bude Messimu vyhovovat. Že to nebudou totálně rychlý kolmí přihrávky okamžitě do útoku, ale bude to víc postupnější útok s větším držením míče a tak, aby využili Messiho přednosti. Mm-hmm. Messiho přednost není, že jako utíká do protiútoku hráče. Jo, není to prostě. Jeho přednost je, že on dokáže vzít míč a do stojící obrany dokáže dát kolmou přihrávku, kterou ty nechápeš, a nebo dát góla, projít tam dva hráče a tohle jsou všechno věci, ve kterých je Messi prostě nejlepší. Mm-hmm. Ale musíš ho umět i správně využít a to oni jako nedokážou, ale určitě nesouhlasím s tím názorem, že Messi odešel z Barcelony a už jako, že se ukázalo, že na to nemá, že na to nikdy neměl a podobný nesmysly, to je prostě úplný bullshit, že? Takže spojení, takže 100% král. Takže spojení Messi Barça teda nie je pro teba až také, že Messi se dokáže pro teba představit teda aj v iných týmoch, v iných ligách. Určitě. Jako upřímně Premier League bych asi, když vidím jeho jako pohyb, tak si tím nejsem 100% jistý, ale ne kvůli tomu, že ty týmy v Premier League by byly... Dreborubači? Jo, ale spíš tou intenzitou, protože ono je rozdíl hrát v Premier League jednou za... nebo hrát proti týmu z Premier League jednou za čas. Já vím, že ty Messiho čísla proti týmu z Premier League jsou crazy, ale to je proti týmu, který mu vyhovují. To je většinou proti City, United a tak dále, proti týmu, který hrajou většinou otevřený fotbal. Mm-hmm. Ale právě já bych měl asi o Messiho strach v těch zápasech, že hraješ každý 3 dny a naběhnou tam na tebe, nejde o to, že oni tě skopou, ale jde hlavně o to, s jakou intenzitou tam běhají. A jako v totálním tempu, my jsme teďka viděli, v jakém tempu jezdí Newcastle, v jakém tempu pravidelně jezdí Brighton, Southampton, Leeds, a nebo proti Leedsu mu to zrovna fungovalo. Ale právě tyhle týmy, který ti tam jako jednak tě okopou, ale hlavně ti tam jako nedají prostor vůbec. A je to každý 3 dny ta intenzita, zatímco ve Francii nebo ve Španělsku je to o hodně pomalejší. Mm-hmm. Takže tam si myslím, že by asi jako měl problém.
ale na druhou stranu by nemusel mít. Každopádně jako takhle. Měl problém, znamená, že by furt byl jeden z nejlepších v lize. Mm. Takhle, aby jsme byli jako přesný. Furt by byl jeden z nejlepších v lize, ale nebyl by asi tak jako totálně dominantní. To si jenom já myslím, a možná to tak není, já bych to hrozně rád dozvěděl. Já si myslím, že ho furt přeju v Premier League. Já si přeju, aby skončil smlouvu v Paříži a pak se ještě podíval do Premier League. Mm-hmm. Honza, čo vravíš ty na tu větu, že Messi sa trápi bez Barsi a Barsa bez Messiho, že bude to spojenie navždy také magické, ktoré dokonale funguje? Ja častečne s tým asi souhlasím, ale zároveň v současné Barceloně by se Messi trápil. Ne asi ako v Paříži, ale proste by se tam trápil zrovna tak. Ale ten minulý pôrok mal zase vynikajúci v tej sezóne, že ta Barsa možno nebola o nič lepšia, ale že drtil to tam práve ten Messi a ťahal to on. Takže myslíš, že by to bola trápenka? Jo, to určitě. Já vám tahal by to dál samozřejmě, nicméně to, jak jsem říkal, ta tendence byla spíš sestupná v případě Barcelony. Mm. Jasný, že by teďko měla dost víc bodů, kdyby měla Messiho. To určitě. Ovšem, to je zase, no, proč tady načínat? Mm. Důležitý je, že Barcelona se na odchod Messiho měla připravovat dlouhou dobu, to se nestalo, tak teďko je, řekl bych, docela i po zásluze tam, kde je. Mm. Mm, rozumiem. Prostě nemohlo by to na Messim stát takhle věčně, to bylo jasné. Mm. Takže tak, jo. Messimu by určitě bylo líp v Barceloně, taky bylo vidět, jak to těžce v Barceloně by bylo líp s Messim, ale myslím si, že on se v Paříži rozehraje, i když, co jsem tak viděl, mně přijde, že ta Paříž tam má taky jako velikánský, za prvý teda minimálně za 50% z toho, co Paříž nejde, viním Pochettina. Mm. Ten mi přijde, že tam absolutně nemá co dělat jako na takovýhle postu, že to absolutně nezvládá ukočírovat. Dost mě překvapilo z toho, co jsem viděl, že si, on teda právě, tady mluvil o opaku, dá se říct, ale mně přišlo, že si paradoxně Messi líp rozuměl s Bapem než s Neymarem. A taky, že jo, to potom zkoušel postavit, takže Neymar ještě předtím, než byl zraněný, myslím, tam měl nějaký zápasy, kdy tam nechával Icardiho, pak tam snad hrál i Di Maria a Neymara tak jako nechával sedět. Takže bylo vidět, že podle mě Messi a dával si tam prostě s Bapem, má i na něj nějaký asistence. Že? Já si myslím, že Messi s Bapem by mohli fungovat díky tomu právě, že Mbappé to tam za něj uběhá a Messi mu tu nahrávku dá, ale prostě bylo by to potřeba podle mě poskládat úplně jinak. A další věc, což se týká jako zejména Barcelony, ale u Paříže tady to právě vidím taky, jak si toho všímám u Barcelony. Mně přijde, že oni mají hrozný problémy v obraně. Tam jsem třeba i má takový Marquinhos, co jsem viděl, dělal hrozný chyby. A v záloze kromě Ferratiho není nikdo, mi přijde. To je hrozný rozdíl s Ferratim a bez něj. Takže prostě ta Paříž je, ale ona dlouhodobě je taková, přijde nevyvážená hrozně. Jo. A čemu vám je to, že tam máte Messiho, Mbappého, Neymara, Di Mariu v útoku, když vy na ně pořádně nedokážete dostat míč a děláte hloupý chyby v obraně. Ale tady to samozřejmě, já to nějak, kolik Messi musím si to párkrát pustil. A potom City, co jsem viděl, tak to je totálně přijelo. I ten první zápas, který se City vyhráli, tak mohli úplně v pohodě projet. Jo. Že jo? Takže prostě na to, jak to na papíře vypadá dobře, tak si myslím, že tam ta kvalita zdaleka není. Že tam jsou hodně za očekáváním. Ligán to samozřejmě úplně v pohodě stačí. Ale pro ně zase cíl je Liga mistrů a tam to současný stačit nebude. Takže Paříž bezesporu musí udělat velký změny a řekl bych, že to nezačíná u Messiho, jako s Messim si prostě dobrý trenér bude umět poradit. Mm-hmm. Taká doplňující otázka, že hrají proti Realu, tak myslíš, že ten Real aktuálně je lepší jako ta Paríž? No, jestli se ta Paříž nezlepší, já trošičku víc typuju na postup Real. To máme, to máme společně. Luky, ty si tam chtěl něco doplnit, nějakou vsuvku? Jo, jinou k té záloze Paříže, úplně jenom v rychlosti, že to není o Paříži tohle, ale
A souhlasím s tou myšlenkou Veratyho, on když je náhodou zdravý, tak je výborný. Ale jinak si, jako, nemyslím si, že to úplně ozáleze, tam je to hlavně, že on se prostě nikdo z těch tří nevrací. Oni tam brání v osmi lidech. Nebo v sedmi plus golman. Hmm. Takže to je jako šílený, tam nemůžeš, oni ty tři prostě stojí na půlce a nevrátí se za žádnou cenu, se ti nevrátí. Neymar se ti vrátí v nějakém poklusu, aby se neřeklo, Messi ten se nevrátí vůbec, Mbappé, tak ten je uprostřed útoku, od něj to ani neočekává, ale on prostě, on, nikdo z nich se ti jako nevrátí a to je za mě jako ten jejich největší problém, ale není to o Paříži, to jenom jsem k tomu chtěl dodat. Mm-hmm. Pojďme na tu náhradu za Messiho, na tom pravom krídle jsme v Barce viděli už viacero hráčov, bol tam Demir, bol tam Abde, Dembele, viděli jsme tam aj Braithwaitea v úvode, teraz tam prichádza Ferran Torres na to práve krídlo, možno na hrot, uvidíme. Postupne teda ku každému sa trošku vyjadríme. Demir, vynikajúca príprava, mladý talent, šanca nebola veľká, pár stovák minút, aj tak opcia nebude naplnená, bude poslaný teda späť do Rakúska, o Fico to ešte klub nepotvrdil, ale je to tak. Dôvodom má byť teda podľa médií, že investícia 10 miliónov je veľká a že sa nemusí vyplatiť. Na druhú stranu niekto môže povedať, že na Demira nemáme prachy a hráčovi, ktorý síce ukazuje záblesky geniality, ale za 4 roky prakticky nič neukázal, ideme dávať nový kontrakt. Hovorím teda samozrejme o Dembele, ktorému bude ponúknutý 5-ročný kontrakt. Honza, dáva to zmysel, že vlastne Dembelemu ideme dávať 5-ročný kontrakt, 4 roky nič nepredviedol a tomu Demirovi 18-ročnému tých 10 miliónov nedáme, akože tomu tej Viedni, že má to nejaký akože zmysel, je to nejako koncepčne správne, prečo sa to tak deje a aký máš na to názor? Koncepčne správne, já bych to asi úplně nedával do souvislosti, jestliže se ten Demir nelíbil, no, hlavně Xavimu, potom není o čem, Barcelona potřebuje nikoho, kdo ten tým nějak posune a jestliže Demir byl jeden, ne jakože z mnoha, ale jeden z několika, co nastoupil, mně se celkem líbil, ale prostě to se mi celkem líbilo, Řada jiných hráčů. Jasne, jasne. Takže jestli byl proč tam takovýhle hráče mít. Takže tady Demirův odchod za mě OK. Dembele, to je prostě kapitola sama pro sebe. Poslouchal jsem ještě včera jeden podcast a mně se líbilo přirovnání toho jednoho tam řečníka, toho jednoho hosta, který říkal, že on je jako voku nakládaná okurka v hamburgeru. Prostě nikdo jí tam miluje, nikdo jí nesnáší a není nic mezi. tady k tomu se trochu přikláním a je to i vidět na těch komentářích, co jsem viděl takhle u nás na webu nebo na Sport.es. Tam je Dembele pohaněnej hrozně a nebo naopak vyzdvihovaný, jak je to talent, že to na něm bude stát další roky. Ani jedna věc podle mě není právě správná. Řekl bych, že to, ta široká škála, která mezi tím je, tam na ní Dembeleho najdeme, ale zároveň on tomu nepřispívá, protože on na té škále neustále osciluje. Protože zase jemu asi úplně nesedí ten barcelonský styl a nevím, jestli mu bude sedět styl, který si myslím, že hodlá Xavi nastolit. Mm-hmm. To je právě problém. Ale pokud Barcelona hraje ten pohybovější fotbal, pak je Dembele výborný a jemu nelze upřít to. Myslím si, že když se podíváme na ty statistiky, tak tady v tom ani tuhle sezónu to není hrozný, že on tvoří šance a on tam je přesně o to, aby tvořil šance. Jestli od něj někdo očekává, že dá 40 gólů za sezónu, tak to je jasný, že takovýhle člověk na něj bude vždycky nadávat. On prostě těch 40 gólů nedá, když tu střelu má dobrou. Ale teď bylo vidět krásně proti té Sevě, kdy taky byli lidi, který říkali, že je vidět, že tu Barcelonu prostě neposune, že musí odejít. A přitom ho dělilo od úspěchu vyloženě jako pár centimetrů, protože on proti té Sevě dal tyč. Tady to teda nebyl právě zápas úplně pro něj. Minimálně půl zápasu jako bylo vidět, že mu to herně nesedí, ale zároveň to se nelze divit, když tam
ten trávník byl tak promáčený, jak byl, to prostě typologicky jeho hráč nemůže sedět nikdy, že jo? Když se vám zadrhává míč v těch kalužích a navíc Sevilla to ještě hrála tak, že Barcelonu docela pouštěla jako vysoko presovat, dost kombinovat. Takže tam jako byla docela dlouhá pasáž, kdy to Dembele mu úplně nesedělo, ale potom zase, když přišel ten jeho čas, tak on tam udělal velký vítr a nebyl to zdaleka první zápas nebo poločas tady v té sezóně, kdy se mu tady to povedlo. A potom měl ten zápas rozhodnout. Barcelona se to zasloužila, on se to taky zasloužil. Bohužel ten míč skončil na tyči, ale spousta lidí tady to právě vnímá jako to, co buď rozhoduje o tom úspěchu nebo na druhou stranu neúspěchu. Mm-hmm. Ale přitom ten jeho výkon se skládá z daleko víc věcí. Je to prostě komplexní záležitost. Takže nelze říct, že hrál špatně, protože ten míč zamířil do tyče. To už je jako jasně je to o umu z velké části, ale ta střela byla výborná. Tak tady to jako byla i trošičku smůla prostě z jeho pohledu. Můj vyzdvihovaný místo toho zase se říká prostě jen houšť. Já Dembélému ještě pořád si myslím trochu věřím, má tam světlý momenty. Je to na 5-roční kontrakt? Věřím tomu, že on ještě... Je Cože? To na 5-roční kontrakt, o kterém se teda bavíme? No ale to je právě ten problém. No, pět let je hodně, podle mě. Ale jako... Nebo čtyři bolí, pojem to, jakože trošku možno... On i za 3 roky bude prodejnej, podle mě. Je to možné. Takhle. Je to rozhodně risk. Nevíme teda, jestli Dembele zůstane, třeba ještě odejde, ale pokud zůstane, pokud budeme považovat tady ten scénář, je to rozhodně risk. Nicméně Barcelona riskovala v době, kdy tolik riskovat nemusela. Mm. A ten risk si samozřejmě nevyplatil. A teďkon je v té době, kdy pochopitelně riskovat musí, protože jí nic jiného nezbývá. Jestli tady nehodlá dělat pozvolnou přestavbu, což nehodlá dělat, protože říkám, je to navázaný na Espike, kterýmu se možná ke konci dostaneme. Mluvili jsme tady o lize mistrů. Barcelona prostě je v krizi, je na úpadku, ale Barceloně není povoleno, aby ona byla úplně jako v prdeli, aby teď hrála střed tabulky. To prostě nemůže. Mm. Takže potom, co předváděla teďkon, přišel ten čas, kdy opravdu riskovat musí. S tím ale, že Dembele je... U něj si myslím, že je to hlavně o zdraví. No to samozřejmě. A opět budu se opakovat, jako jestli to zdraví bude, já chci vidět útok Faty Dembele, třeba teď ten Ferran, že? To vypadá jak potenciálně velice dobře. Faty teď nehrál, až bude hrát, doufejme, zase to část tlaku z Dembeleho sejme. Nebude Barcelona nucená hrát jenom po jedné straně, jako to má bohužel celý poslední rok je ve zvyku, je to prostě hrozně nevyrovnaný. Čili prostě pro mě, já bych hlasoval pro to, aby Dembele ho ještě zkusila. Jestli někdo musí odejít, tak je to třeba Coutinho. Mm-hmm. Z nich dvou stále jo. Zvedám ruku za Dembeleho, ať zůstane. Luky, čo ty a 5-roční kontakt pro Dembeleho s tou jeho zdravotnou kartou? Ktorá tam je, 5 rokov kontrakt, hráč za 4 roky, poviem to akože trošku hnusne, ale no, tých 120 miliónov, či koľko stál, no jednoducho nesplatil, hej, to asi sa nemusíme o tom hovoriť. 120 miliónov neřeším, znova opakuju, že za mňa ten přestup bol dobrej, opakuju to pokaždý, se bavíme o přestupu Dembele, nebo takhle, ne přestup dobrej, jo, jasné, ale myšlenka proste... toho přestupu byla dobrá. Určite áno, ale nevyšlo to. To ne, to je fakt. Já částečně souhlasím s tím, co říkal Honza. On ten point, nebo tam řekl spoustu pointů, které se mi líbily, nad kterýma já jsem se třeba dřív nezamyslel, když jsme řešili Dembeleho. Na druhou stranu pro mě klíčový faktor bude jeho plat. A ne z pohledu toho, kolik to veme v kase Barcelony, ale z pohledu toho, aby byl právě prodejný. No právě. Aby se nestalo to, že ten plat bude tak velký,
že ten hráč bude prodejný jenom v momentě, kdy bude mít top formu. Prostě, aby to nebylo styl Hazard Bale. Já vím, že nebude mít taky. Ale jako například Bale. Pjanic, Umtiti, Coutinho. Jo, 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 přesně, to je prostě problém. Pokud dostane plat, dejme tomu styl Umtiti, tak ten hráč je potom neprodejný. A v ten moment je to problém na, že ho tam máš na 5 let, že je pořád zraněný a tak dále. Takže, tyjo, jestli bych ho podepsal nebo ne, já upřímně vůbec nevím. Jako já tuhle situaci vůbec nezávěr. Jako já jsem byl dřív totálně proti, že určitě nepodepsat. Potom, co říkal zase ale Honza, tak ty vole, to dává kurva smysl. A je pravda, že prostě riskovat jako Barca kdy jindy, jakože prostě teď tak trochu potřebuji riskovat a jak jinak takýho hráče najdou. Já osobně bych jako byl spíš pro Demira, ale OK, už je pryč, tam asi, nebo není pryč, ale už prakticky je na 99% pryč, takže tam asi není potřeba nad tím dále jako spekulovat. Jinak ve zkratce jenom my jsme říkali s Vilkem, že Demira bychom 100% podepsali, protože i kdyby se neprosadil, tak 100% by se prodal za více jak 10 milionů, kolik by teďka stál. Ale to je zase nějaká dlouhodobá investice a tak dále. Ale to pojďme dál. Hele, ty vole s tím Demelem, hele, asi také to řeknu. Pokud ten plat bude nějaký, úplně jinak bych to řekl. Já být Barcelonou, tak bych šel do toho, že malej základní plat a obrovský bonusy. To je za mě dokonalá situace a v té situaci bych 100% Dembeleho podepsal. Že prostě malej základní plat, ne samozřejmě nula, ale nějaký základní plat, za který ho můžou pustit a aby neměl důvod tam zůstávat v momentě, když vůbec nebude hrát a potom obrovský bonusy. Klidně, ať má úplně přehnaný ty bonusy za produktivitu, za trofeje, klidně i za odehraný zápasy. Klidně i za ty odehrané zápasy bych mu dal bonusy, protože to je i jeho problém. On nemá problém, že by hrál špatně. On má problém, že prostě v těch zápasech není. Prostě je zraněný. A takže asi tak. Asi, hele, v momentě, kdyby to bylo přes ty velký bonusy, jo, šel bych do toho, jinak, kdy se bavíme. Co se týká toho platu Dembeleho, tak údajně mal mít nějakých 200 000 libier týženě teraz, ale že vraj se tam hovorí o výraznom teda tom platovom kate, takže neviem, čo je výrazný platový kat, ale očakával by som možno 120 tisíc. Jako zase 120 je dosť klidu, že si to jak vemeš, jo? To je ako pro týmy z Premier League není vôbec žiadny problém, kámo, 120 ti tady dá Newcastle, West Ham, ako, nikde nie je napísané, že suma, že za koľko má podpisovať, fakt to nie je nice, ale že vraj mal 200 a vraj má ísť s platom výrazne nadol teda. Jo. Tak to dokavať tady to nebude rozřešený, tak to vědět nebudeme, ale no, jasně, no. Právě jako je důležitý zmínit, že tady to je velká proměna, abych to spíš jako hodnotil až potom, jestli zůstane a jestli bude nějaká solidní informace, jo. S jakýma podmínkama on zůstal, pak si můžeme říct, jestli to podle mě, teď to taky jako nedokážu úplně posoudit. Já říkám, jako risknul bych to, ale jak upozorňuje Práže, prostě má to svoji cenu, ten risk zase, je potřeba brát to svým způsobem jako investici. Mm-hmm. Mm-hmm. Jinak, co se týká té ceny, tak víme, že přichází teda ten Ferran Torres za 55 milionů plus 10 milionů je tam v bonusoch. Ta 55 milionů má být nějak rozdělený na nějaké 4 splátky, alebo na koľko. No, to už asi tak nie je otázné, ale mňa popravde tak by som povedal, že solidně šokovalo, že Barca dokázala takúto čiastku nahrábať už v januári. Honza, odkiaľ má Barca 55 miliónov na prestupy? Rozbil Laporta nejakú takúže skrytú pokladničku, alebo sa tam... Dúfal som, že tady na to sa mne nezeptáš. Ale, nevím. Alebo už sa možno trošku počíta s tým, že Coutinho odíde, Umtiti odíde, Pjanic odíde, Griezmann odíde, Luke de Jong odíde, Sergi Roberto... Tady to jsem chtěl zmínit i v případě třeba toho Demira. Zase pokud Barcelona chce podepisovat nový hráče, ona potřebuje udělat místo na soupisce. On, Alves taky je registrovaný jenom díky tomu, že odešel Agüero. Mm-hmm. A pro Ferrana Torres se tam ještě musí udělat místo na té soupisce. Takže Barcelona si nemůže nechat všechny. Ještě navíc, co se týče toho Demira, jestliže tam prostě Xavi vidí větší potenciál v Abdem, pak tam... Ten je hodně šikovný. No, máte v záloze, dá se říct, ještě jakože kde si Trinka a nějaký podobný hráče, jako, takže to nevím, třeba Demir jednou bude superhvězda, Barcelona nad tím bude plakat a bude ho potom přivádět
chtít naspátek za 80 milionů, jo, tady to se stát může, ale v té současné situaci to beru takhle, jo. Jako jestliže chce jít do Dembeleho a počítá s tím, že by mohla něco udělat s Abdem a zároveň musí započítat ještě další věci, potom jako podle mě Demir nemá smysl, takže jenom to tady. Jasné. K tomu. A ještě teda právě musím zmínit tu další klíčovou, že právě přichází Ferran, což by asi nebyl jakože úplně přímý konkurent Demira, ale no vlastně on asi primárně hraje na tom pravém křídle, takže ve výsledku by vlastně i on Demirovi tam jako zavázel v cestě. Mm-hmm. Co se týče těch financí, které se tam právě zmínil si, to si myslím pro Barcelonu jediný schudný, že se rozložejí ty splátky, zároveň tady zase funguje to, co dělají kluby běžně, že tam mají tu amortizaci. Jasné. Toho přestupu vlastně rozpočítanou do délky kontraktu. Doby, kdy do délky kontraktu, přesně tak. Čili to není zas tak velká suma, jestliže ten kontakt bude, nebo už je snad. Už to bude psát. Jo, Ferran už je ofiko. Ani nevím, sakra. Už je ofiko, no ofiko je, ale ty nevím, ale nepodepsal ještě, myslím, smlouvu. Asi teda ne. No to je jedno. Jestli bude ten kontakt na 5 let, tak to je nějakých 11 milionů. Mm-hmm. S tím, že teď vlastně to je ještě půl sezóny, takže no. Takže tady na tu sezónu půlka toho. 5,5 milionu prostě. Mm-hmm. Což takový problém nebude, když se Barceloně podařilo restrukturalizovat ten obrovský dluh. A pokud Barcelona věřitele má, jakože má, tak je jasný, že tady to k tomu prostě patří. Mm-hmm. Že Barcelona se zase o něco víc zadlužila, ale s tím, jaký ona už dluh má a jaký dluh jí přibude z Espai, je tady to ne jako, že automaticky si může dovolit cokoliv, ale tady to se s tím se jako počítá. Takže myslíš, že můžeme od Barci očekávat podobné věci aj ještě možno teraz v januári nějaký další nákup a možno aj v letě nějaké výraznější investice? A to zase jako nevím, protože tam finanční fair play, no, a pravidla La Ligy a tak dále. S tou registrací. Já už bych jako tady teďkom zimě další větší jméno nečekal. Na druhou stranu jsem četl i článek, že Barcelona nebo Laporta se zjančila, že chce teď dělat větší změnu už teď v zimě, aby prostě měla náskok a v létě, že už to bude menší. Ale je to prostě na tom, co si Barcelona dokáže vyjednat, ale opět, jestli si dokáže v té situaci, v jaký je, vyjednat třeba u Goldman Sachs navýšení financování na ten stadion, což je věc teda s daleko větším výhledem, než tady ten přestup, a to je jasný, tak ale si podle mě dokáže vyjednat i podmínky pro to, aby tady prováděla takovýhle přestupy, když je jasný, že v kase ty peníze nejsou. Mm-hmm. Luky, čo ty a Ferran v Barse? Zase ty nastúpil naposledy 21.9. Od 16. když se ty je teda zranený. My jsme ho vždycky tak celkom obdivovali, mali radi. 55 miliónov. Dobrá investícia na to, v aké situácii je teda Barcelona. Samozrejme, možno v lete už nebude nakupovať, možno nakupovať bude. To teraz nevieme, že či tých 55 miliónov bude mať vplyv na možno leto, alebo nebude. Každopádne berieme to teraz, že súčasnosť 55 miliónov sa vysolilo. Uvidíme, čo v lete. Dobrá investícia, dobrý nákup, ako by si to tak zobral. Jo, my sme sa tam už bavili v rozkecánu, myslím. Jo, len sem, aby som nejako, aj v tomto podcaste nejako. Yes. Hele, Ferran je za mňa výborný fotbalista. Ja som ho vždycky obdivoval. Když přicházel do City, tak sme říkali, že to proste nemôže byť flop. On přicházel za nejakých 25 miliónov. A říkali jsme, hele, buď se prosadí a bude super a bude to výborný přestup, a nebo se neprosadí a odejde plus minus za stejnou částku, ale mladý hráč, talentovaný, takže tam to prakticky bylo nemožné, aby to byl flop. Nám se vždycky líbil. Jo. Za mě z těch hráčů, který tam byli, tak když vynechám, že Guardiola nechce hrát v útoku Jesuse,
tak tam za mě seděl do toho útoku nejvíc. Z těch hráčů, který tam všichni byli, než Sterlingové, Bernardovi se tam teďka daří, já vím, ale mi se tam vždycky líbil nejvíc Ferran Torres. Takže já jsem jako byl jeho velký fanoušek, obdivovatel, líbí se mi jeho práce s míčem, bez míče, pracovitý, výborný výběr místa, takže mě ten hráč fakt hodně baví. Len Luky, skočím ti do toho, že pri Garcii jsme trochu spomínali, že veľa toho na té úrovni top neodohral. Ferran samozřejmě něco drtil vo Valencii, něco odohral aj v City, ale stále to prostě nie je, poviem to taký, že skúšený borec, ktorý prostě príde okamžite do týmu a urobí ti tam prostě obrovský impact. To v prípade Ferrana to je... stále nemusí byť pravda. To určitě, ale jakože nesrovnával bych dvojici Ferran Torres a Eric Garcia. Jako Garcia toho něco málo odehrál a často to bylo nedůležitý zápasy, zatímco Ferran několikrát jako potahal City. Že tam jakože za mě Ferran, jako to bych fakt nesrovnával, že za mě ty hráči jsou úplně jinde a tomu odpovídá i ta cena. Proto Eric Garcia přišel zadarmo a Ferran za 60. No on kdyby Ferran nebyl zraněný, tak by hrál hodně víc, že jo, City. Jo, ale on byl zraněný, já si jim teďka, jako on tam hrál od 16. dost, nebo jako nehrál. Od 16.10. je zraněný. No. Že to je October. No, měsíc a půl je tady zraněný prostě, no, ale nebo dva. Ale naposledy nastoupil teda 21.9. Čiže on tam skoro měsíc nehrál. Protože tam byli jiní hráči v lepší formě. No, jasný, tak protože ta kvalita toho City je obrovská, za mě právě shoutout jako City, za to jsem říkal i v Leskecánu, on prostě jako, to je způsob, jako oni fungují, to je prostě nádhera. Takže jako tak, za mě z pohledu Barcelony... Ta cena je za mě přemrštěná, je to moc. Na druhou stranu je to mladý hráč, je mu 21, je to Španěl, takže do španělské ligy nějaká přirážka tam vždycky bude. Je to stejný jako s Angličanama, akorát ne tak bláznivý. Já říkám, vždycky Španělové mají přirážku 15, Angličani 30. A no, ale jako za mě asi takhle, jako... Nemyslím si, že to bude vyloženě propadá. K tomu fakt, jako, že to by, protože on i když se neprosadí, tak stejně za nějakých 25 odejde, kdyby náhodou. Mm-hmm. Jo, takže si nemyslím, že to bude úplný průser, má tam 55 plus bonusy. Já mu dost věřím. Já tomu Ferranovi dost věřím. Jediný, čeho se bojím, je hlava. To je prostě... Barca za něho asi dost spolíhá, když za něho platí takovou částku. Přesně tak, to jsem chtěl říct, že... jde do úplně jiný situace. V City od něj nikdo nic nečekal. V City byl takovej Tottenham mezi kluby. Tam prostě ti to nevadí, když se ti nedaří. Maximálně překvapíš. Nikdo nic nečeká. No, maximálně překvapíš. A proto třeba Kane je naprosto v klidu, víš? Nebo neřeší se. Jsme to řešili, že Kane... Nevadí, že Kane prostě nedával góly na začátku sezóny, že prostě jo, však v pohodě, je to Tottenham a jako nikdo moc to neřeší. Kdyby se tohle stalo v Chelsea v United, tak se všichni zblázní, viz Werner, a to dával těch gólů mnohem víc, jak Kane. Doteraz. V letošní sezóně. Okay. No jasně. A prostě ten point toho je, že jak dokáže ustát ten tlak, protože v City od něj fakt vůbec nikdo nic nečekal od Ferrana Torres. Tam to bylo taky, že... Hele, tak hraješ, nehraješ, on to je v finále jedno, v City tam vymění 7 hráčů v základu, oni hrajou furt stejně. Tam jediný, kdo tam je klíčový, tak je Kevin s Diašem a ostatní tam je skoro jedno, kdo tam běhá. Teraz Cancelo a Bernardo, aby jsme to doplnili. No, jo, určitě, ale věřím tomu, že i kdyby oni se vyměnili, tak prostě stejně tam někdo nahradí. Cancelo nahradí Zinchenko a do útoku by mohl být třeba ten Ferran a myslím si, že by to nebyl takový rozdíl. Ale souhlasím, oba dva jako mají famózní sezónu, jak Cancelo, tak Bernardo, tam jako žádná. Ale v té Barceloně bude rozdíl v tom, že on tam přichází jako hvězda. A vem si, jaký očekávání byly na Depaye. A Depay za mě není určitě lepší fotbalista než Ferran Torres. To jako, o tom jsem přesvědčený, že Ferran Torres je lepší. Minimálně po tom, co já jsem viděl, tak Ferran mě 100% zaujíme víc než Depay. Jako, tak zaujala i mě, ale zase... Či má tu overall kvalitu větší, no nevím. Jako jde takhle, já kdybych si měl vybrat bez ohledu na věk, all the way beru Ferrana Torreze, jako jednoznačně. Teďka zase otázka, jak moc velký vliv na to ale mělo City. Třeba i Depay by byl dobrý v City, že jo? To je no ten právě, faktor, City je našlepaný stroj, který prostě funguje x rokov. Přesně tak. Jediný. Ferran hrál slušně ve Valencii, která taky jako poslední roky není. Určitě ano, určitě ano. Já jsem jakože těž Ferranovi verím,
uvidíme, ako to celé ustojí. Honza, ty a Ferran, spoko, nespoko? Tady to je zase do jistý míry risk. A opakoval bych se to, co jsem říkal v případě Depaye. Co se týče toho přestupu jako takového, ale řekl bych, že to je nejsmysluplnější přestup, aspoň do útoku, který Barcelona za poslední roky předvedla a který zároveň stál nějaký peníz, větší, aspoň teda. Jako určitě to dává větší smysl než, no možná i větší smysl než ten Dembele, když tomu, tu cenu jako mohla by být nižší. To kámo nesmyslím. Ale není to, jako je to šílený potenciál. No, je to, já si nemyslím, no. Ale tak jako je to tak nějak jako zároveň. No dobře, tu cenu řešit nebudu. Nevím, bych si zase ještě musel urovnat myšlenky v hlavě, protože ta korona zase tu bublinu trošičku splaskla. Ale to je jedno. Prostě řekl bych, že to tak nějak poměrově vychází, ale každopádně koncepčně to dává největší smysl. Tady, když to porovnám i třeba s tím Coutinhem, což byl taky hráč do ofenzivy, Strinkem, Griezmannem, Paco Alcácer. No ty vole, Griezmann ještě, já už jsem na něj zapomněl, když jsem zase připomněl. Já jsem si říkal, že tam ještě byl nějaký takovýhle, vole, tak a takhle lepší, tak to, tyhle, tak to je asi tak o 1000000% lepší než Griezmann. Noč nemory se vracají. Co se týče peněz i jako nabízeného potenciálu i vhodnosti toho jako postu, kterýho, že na něj bude tlak, je jasný. Ovšem, kdy jindy přijít do Barcelony, než teďkon, kdy tam ten spotlight není. Zase co faktem je, že jako odešel Messi, tak se i ta pozornost trochu odvrátila a on, i když jo, teď to bude z velké části o něm, tak si myslím, že je to ale dobře, jako protože ten hráč jak musí něco, jestli na to má, tak to musí předvést a ten tlak teď nebude zdaleka tak velký, jako na Barcelonu byl poslední roky, teď se Barceloně lecos promíjí a jestli on ani tady to neustojí, tak tam pochopitelně nemá co dělat. Ale myslím si, že by to ustát měl už aspoň trochu nějakou zkušenost s velkou klubem má a Valencia taky není malý klub. Já si myslím, že mu to sedět prostě bude. Čeho se teda trošičku bojím, je, že přijde by to trošičku přehypovaný. Práže už říká, že je skvělej. Viděl jsem ve dvou podcastech, jak je to úžasný přestup. Četl jsem snad ve třech článcích, jak je to skvělej přestup. A když se mluví o skvělém přestupu v případě Barcelony, víme, jak to dopadá. Snad se teda teď ta karta obrátí. Jednou to vít musí. A čeho se reálně bojím o něco víc, je to, že zranění nohy, jakým on utrpěl, asi není úplně ideální. Ještě ke všemu v jeho věku. To je takový velký otazník pro mě, no, jak on se z toho vyhrabe. Protože tady s tím, já jsem si teď všiml, proč tam má Práža tu značku, proč tam má dopravní značení. To je na dlouho, no. Já, ty vole, my tady 2:12 si voláme a Honza, ty vole, ty to máš značku. Je to úplně, já jsem měl jednou takového kamaráda, který hrozně rád krat dopravní značení, a to je jedno. viděl jsem i horší, tady to je v pohodě, viděl jsem stopky, zákazy vjezdu a to na místech, kde bejt neměli, jako třeba takhle u někoho v pokoji, ale to by... Kde jsme to byli? Ferran Torres. Jo, no to zranění, že Ter Stegen po zranění, nebo po zdravotních problémech, to asi nebylo úplně zranění, jako takový, prostě zdravotní problémy, který měl s kolenem, kvůli kterým byl dvakrát na operaci, je teď tragický naprosto. Jo. Četl jsem i takovou velice zajímavou statistiku, jestli si vzpomenu tentokrát, hodím to do potom komentářů na YouTube, protože ten článek rozhodně stojí za přečtení, tam byly srovnaný top golmani, nebo asi ne top golmani, protože Ter Stegen teď ani není top golman, golmani po celé Evropě, kteří odehráli určitou porci minut a byli tam hodnocený podle těch jako sice docela běžných, ale zároveň asi jak nejlepších metrik, kterými soudit golmany v současnosti lze. A Ter Stegen z toho právě vychází naprosto, naprosto tragicky. On dostává víc prostě gólů ve zkratce, než by měl, ale to si tam každý potom přečte.
což tomu i jeho platu a jeho pozici absolutně neodpovídá. A já nevím, jestli to u něj to bude jednoznačně kombinace víc faktorů, to, že mu tam chybí konkurence, že mu tam prostě nic nehrozí, asi je tak nějak v pohodě, ale je vidět, že i po tom zranění je to špatný. A to samý bojím se hrozně v případě Fatiho, jak na tom bude po zranění. Což má přímou souvislost právě i s Ferranem, protože zase Ferran to tam neutáhne sám, jako to tam nedokázal Depay. A spousta lidí už tady vidí ten útok právě Ferran, Fati, Dembele, ale s tím, že jeden je po velikým zranění, který jako potenciálně vlastně ohrožoval i kariéru. Druhý je taky po relativně velkým zranění. A třetí je většině zraněný. To zase nejsou úplně dobrý výhlídky, že jo. Ale jestli budou zdraví, tak to bude všechno. A ještě okay. Prvý náhradník Braithwaite je vlastně těž po těžkom zranění. No tak ale jako Lord ten bude hrát do 40 úplně v pohodě na top úrovni, jako tam bych se nebál, ten bude vždycky ready, to je teď prostě jenom menší tak takový výpadek a yes. pak se vrátí na výsluhy. Přesně tak. Depay nikdy moc nebýval zraněný, ne? Já si tě jsem to jako no, když neběháš. Nespomínám, že by byl. Ten právě teď byl po jaký době zraněný, tak ten snad jako bude OK, ale jako jasně. Za ho nezbaví tě. Raději... Ne, opět jako dostávám se k tomu, jestli to bude dobrý, což je ale věc, kterou se hodně bojím, tak ten útok, řekl bych, už snad je nějakým způsobem vyřešený a Barcelona se může ohlížet na brankáře, na obranu, vlastně teď je na tu zálohu. Takže prakticky na všetko, okrem útoku. ale to, jakože, abych tady to uzavřel, to prostě Ferran je podle mě dobrý dílek do té skládačky toho útoku a může to tam prostě dobře poslepovat. Ty si Honza povedal, že sám nevieš, že odkiaľ Laporta nabral ty peniaze na toho Ferrana. V súvislosti s tým sa dosť často, by som povedal, rozoberá jedna téma. Či nie je na mieste predať, poviem to, bez formy hrajúceho Ter Stegena, ktorý stále bude mať akože dobrú cenu a možno tie financie trošku, poviem to, reinvestovať. Alebo možno aj toho nemastného, neslaného De Jonga a peniaze investovať fakt do tých iných pozíc, ktoré sú možno dôležitejšie. Predsa len toho brankára asi nájdeš v aktuálnej forme kvalitnejšieho aj za lacno. No a v zálohe má zase Barca tú štvoricu, poviem to, Busquets, Pedro, Nico, Gavi, ktorá je veľmi talentovaná a často fanúšikmi Barcelony tak často vysoko hodnotená. Že, Luky, začnem teda tebou, že nie Ter Stegen a De Jong v tej hodnote, v ktorej stále sú, že poviem takýmto, že zbytočným luxusom, ako ja s tým moc nesúhlasím, ale chcem to nejako rozobrať. Tak jako zbytečný luxus nejsou určitě. Ale hrozně musíš si dát věci pro a proti, jako záleží, co od toho očekáváš, no, nebo koho za ně můžeš přivíst. Jako v momentě, kdy jsme se bavili třeba o tom Haalandovi, já nevím, jestli vůbec tuhle tému nakousneme. Neplánoval jsem, ale můžeš. Ale já bych se tomu, já asi počkám Honza, protože on to teďka neuslyší, takže já bych na to Haalanda počkal i na Honzu. Hele, co se týče toho De Jonga, ale v momentě, kdy to bude znamenat příchod nějaký jiný hvězdy a jinýho hráče, který tomu týmu pomůže víc, tak jsem asi pro, na druhou stranu jsme řešili to, že záloha Barcelony je Busquets, Pedri, De Jong. Tak De Jongovi se moc nedaří a je brutálně hypovaný Pedri. Ale aby to potom nedopadlo tak, že prodá se De Jong a zjistí se, že vlastně na Pedrim se to nedá postavit, že jo? A Busquets už je starý, jo? Tak, hele, je to hrozně složitý, no? A víš, prodáš Stegena a koho místo něj vemeš? Když to už teďka, kdyby chtěli prodat Stegena, tak podle mě už měli jít po Onanovi. A ten už podepsal v Interu, pokud se nepletu. A je za mě fail, že po něm nešli. Pokud by jako vzali Onanu, tak potom je zase něco jiného a byl bych klidně open k tomu třeba toho Stegena pustit. Mají tam v akademii Peňu, po kterém často fanouškové už volají, že by mali schytat. No, oni volají po každém z akademie, ale za mě je fail, že pokud teda ho chtěli, tak tam nešli potom Onanovi.
který je taky odchovanec, takže DNA by zůstalo a mohli by mít jako normálně jako golmana, který jako chytá a ne, který jako, že tam třikrát chytal za juniorku a dvakrát se bylo dívat na Barcelonu na stadionu. Mm-hmm. Víš, jako, takže... No, hele, ta otázka je jako složitá, no. Klidně ji zopakuj to... Honzovi, lebo on ji asi nepočul. Jo, tam otázka byla, že jestli bych si dovolil představit, že pustím De Jonga se Stegenem za to nějaký... To jsem počul a akorát tvojí odpověď jsem úplně co nepočul. Jo, říkal jsem, že v nějakým způsobem, kdyby to, jako takhle, nechtěl bych je prodávat určitě za každou cenu, ani jednoho, ale v momentě, kdyby byly kvalitní náhrady, tak bych se tomu úplně nebránil. V momentě, kdy to ale přivede nějaký extrémní zlepšení toho týmu, což třeba by mohl být, to jsme třeba řešili, nebo Velko tam tu tému nemá, ale řeší se teďka hodně, že Haaland má jít do Španělska. A prakticky to znamená do Realu nebo do Barsy, že tam přišlo nějaké vyjádření od nějakého novináře, který je dost... Di Marzio. Mm-hmm. Který jakože má nějakou váhu a Itálie na něj nemají peníze, do Premier League nechce a to znamená, že zůstává Španělsko. Teoreticky Paříž, ale to teoreticky, no. A to znamená, že to je Barca nebo Real. Zároveň Laporta se teďka potkal s Raiolou, mají spolu výborný vztahy a je tam těch jako věcí, které se můžou stát, tam je jako víc, no. A je to no, Laporta, jako... Laporta je evidentně Haalandem naprosto posedlej. No. Což jako chápu, musí být ještě, když hrozí, že by Haaland mohl do Realu. No, právě. I kdyby ho Laporta nechtěl do Barcelony, tak na něj prostě musí skočit a prosit ho, aby do Realu nechodil, protože to jinak je konečná, že jo? Ale tak právě dodám, že možno tými odchodmi tých nepotrebných hráčov, ako je Coutinho, ako je Umtiti a tak ďalej, to stále nemusí stačiť na toho Haalanda, že fakt možno... A ty peníze teda... to nestačit nebude 100%. Jako Barcelona, já ti řeknu, z čeho Barcelona bude platit Torrese. Barcelona ho bude platit z peněz, které na něj nejsou určený. Mm. A to nebudou ani, když tady poprodává ty hráče, který asi ani neprodá, protože prostě jsou neprodejný. Je to si tady malujeme už kolikátý, čtvrtý, pátý možná přestupový období, jako odejde. No jako minimálně už 2 roky to řešíme, no, ale stále nějako neodcházejí. No, tak jako na něj peníze nebudou, to musí zároveň... No ale mohli by být právě z toho De Jonga nebo Stegena, to je ta variant, to je to, proč jsem to vlastně jakoby nakousl. No, jo, jako takhle, uh-huh. No, tak to jo. Ter Stegen nějakých 40 bude mať hodnotu určitě. Nějaký Newcastle možno zaklope. A De Jong, kámo, klidně 70. A De Jong má stále tiež veľkú hodnotu. Ja stále vravím, že to jeho angažma je také nemastné, neslané. V tej zálohe je Busquets, je tam Pedri, je tam Nico, je tam Gavi. Honza, ty? Že prišlo by ti to ako také, že rozumné riešenie? Pretože ten De Jong je taký obľúbený. On je veľmi kvalitný, to si nebudeme rozprávať, ale ten potenciál úplne asi zatiaľ nenaplňa. To máš naprosto pravdu. Já jenom, co se týče toho financí, těch financí ve směru k Haalandovi, já věřím tomu, že by si Barcelona podmíněný, nepochybně to je, musí tam být odchod někoho z těch hráčů, nemusí to být Ter Stegen nebo samozřejmě radši, když to bude Coutinho nebo Umtiti, už jenom, aby se zase uvolnilo místo v tom kádru i na výplatní pásce. Ta podmínka tam je, ale nebál bych se toho, kdyby to bylo za nějakých, kolik to může být, 100 milionů, 120 milionů třeba, no... že by to, tady tu částku třeba Barcelona dokázala nějakým způsobem podepsat. Toho bych se nebál, protože věřím tomu, že s tím, co Barceloně zafinancovali ti věřitelé vlastně, tady to by zafinancovali rozhodně rádi, kdyby Barcelona slíbila Haalanda, protože to je podle mě takovej meta. Haaland je pro Barcelonu meta tady v tu chvíli. Ale já si nemyslím, že by Haaland prostě chtěl do Barcelony. To jsme tady taky už říkali několikrát. Proč mi tam teď chodil? Mm-hmm.
No, my jsme to řešili právě v rozkecánu, jinak jako celá Haalanda, on má výkupku 75, ale s těma všema bonusama a platem by se to klidně na těch 120 mohlo vyšplhat. Určitě ano. No právě, tak on má Raiolu, že jo, ten si nacpe do toho svého pupíčku 20 minimálně no. ještě. No. To bude to. A nevím, či tam ještě stále je nějaký podíl aj tomu jeho otcovi, či tam oni to nějako nemají. Jo, jde. No a fotr, to je vždycky problém poslední dobou, no. Ne, tady to tak nebudu jako zase řešit Haalanda, protože říkám, to bych se jen opakoval, ale viděl bych ho moc rád. Nicméně, nehledě na Haalanda, nikdo odejít musí, aby Barcelona ukázala právě i třeba Goldman Sachs, že se dokáže postavit čelem tady k těm problémům a vyřešit je konečně. Umtiti, říkám, Coutinho, to je úplně jiná kategorie hráčů než právě Ter Stegen a De Jong, který podle mě prodejný jsou. De Jong, i ten Dembele, De Jong, Ter Stegen i Dembele rozhodně mají cenu, za kterou by odejít klidně mohli. Kámo, Dembele je nereálný, jemu končí smlouva, že on buď podepíše a bude minimálně rok a půl neprodejný, anebo odejde zadarmo. No, asi jako OK. Za druhou stranu, kdyby podpísal kontrakt a přišla nějaká nezmyselná ponuka, tak možno by to nějak zvážil. Ale jo, ale zvážil. Tak proč ale to někdo dělal? No právě, když ho může teraz... To nedává vůbec žádný smysl. Chápem, no, to je pravda, to nedává smysl. OK, Ter Stegen, kdyby teďkom přistála nabídka za 45, za 50, asi klidně, ať to vezmou. Já souhlasím. Ter Stegen, říkám, chybí mu spousta věcí a teď je o několik levnů níž, než co byl. Řekl bych, že mu chybí dost ta konkurence. Když tam byl Bravo, tak to bylo úplně něco jiného. Mm-hmm. Ten přístup byl úplně jiný. Další věc, to koleno. Nevíme, co to udělá. Vypadá to, že ho to dost limituje. I když se mi zdá, že se snaží tu obranu organizovat, tak mu to nějak moc nejde, je schopný je seřvat, ale prostě sám dělá chyby, nevím. Není tady v tom směru taky dobrý, nevím, čím to je. Jestli je to daný tím hráčem, jestli tam před ním furt točej, do velký míry určitě, jo. Takže oni taky dělají spoustu chyb před ním, ale jako ta obrana musí stát na tom golmanovi a na Ter Stegenovi to momentálně nepostavíte. Ale zase já nevidím na trénink, nemluvím s ním. Musí tady to posoudit Xavi, případně někdo z jeho zástupců, jestli Ter Stegen ještě v sobě dokáže najít ten potenciál, nebo tu kvalitu, kterou on nepochybně v sobě nikdy má. Ale klidně aspoň jako na pár zápasů, tak to nemusí toho prodat teď hned, ale zkusit tam hodit Neta, což je dobrý golman. Dá tam Neta, aby prostě bylo, se Ter Stegen ukázalo, že ta jeho pozice není neocesitelná. A peněz akademie je out, protože po něm se těž dost často volalo? Ne, tak jako klidně říkám, tam jsou tam profesionále, kteří dokážou kvalitu toho brankáře posoudit, já to dělat nebudu. A jestliže mně teď přijde právě, že Peňa i Neto by tam odvedli úplně stejnou práci jako Ter Stegen a potom nemá cenu toho Ter Stegena. No právě. Ale zároveň Korpeňu, že jo, u Neta aspoň nějaký jako vzorek máme, ale úplně vůbec. Jako, Ter Stegen chytal, byl to nejlepší golman na světě, nebo jeden z top 3 golmanů. Určitě. O Netovi a o Peňovi tady to nikdy neplatilo a Ter Stegen ještě není nějak starý. A všem říkám, tady to prostě je to hrozně těžký a v tuhle chvíli, jestliže se mu ta důvěra dávala, protože zase ty lidi nejsou slepí a určitě tady to taky zvažovali, jestli Ter Stegena nestáhnout. A jestliže se mu ta důvěra dávala, on ji neoplatil prostě, jednoduše. Potom myslím si, že by tady za nějaký rozumný peníz se to klidně nabízelo. U De Jonga, no, já De Jonga mám rád, vidím v něm furt jako, že by tam, ale zase zároveň není v Barceloně pár měsíců. No právě. A měl být jinde, ale jako s tím Koemanem to vypadalo, že se posunul zase o hodně vejš a že hlavně směřuje vejš a vejš, ale potom taky přišel úpadek,
a teď s Šemi mu to nějak nesvědčí. Vypadá to, že on nehraje úplně, nemá úplně roli, kterou on jemu by vyhovovala. Ale ti dodám, že ty si vrátil při... Očekávalo se o něj třeba, že tak nějak jako nahradí Busquetse, to se neděje, tak klidně i na Frenkyho dát cenovku. Jako, za kolik? On byl nějaký za 75 snad a teď nevím, jestli tam byly ještě nějaký bonusy. Viac si za něho podle mě nikto nedá aktuálně, aspoň myslím si teda já. 60-70 je reálný, no. Já si těž myslím, že to vyššie... Nemôžeme sa baviť, že by Barca zarobila na ňom. Tomu nechcem veriť. To by bolo úplný blázon, keby ten klub, ktorý by za ňom dal viacej. No to jo, to každopádne, akože že by Barcelona na tom nieco málo prodelala. Ale Honza, dám ti ešte do toho takú tú jednu súku, že ty si vlával, že myslíš si, že je dosť možné, že teda že Neto a Peňa, keby tam išli z toho Ter Stegena, že by odvedli rovnakú prácu. Barca tam má práve toho Busquetsa, Pedriho, Nika, Gaviho. Oni tiež neodvedú tú rovnakú prácu ako ten De Jong aktuálne, asi tiež áno, čiže tiež sa to môže... No ako aktuálny De Jong taky, no to je pravda. Jako říkám, když to budú hodnotiť stejným metrem, tady to jo, ale ja si myslím, že u Ter Stegena mi vadí, že u nej je to, bych řekl, dosť ako otázka prístupu. Kdežto u De Jonga to je víc otázka celkovýho rozpoložení Barcelony, hry Barcelony, že on... No, že De Jong za to může míň sám než Ter Stegen. Takhle bych to asi řekl. Proto bych jako De Jonga tady v tom si považoval víc, i když zase je tam právě potřeba zohlednit to, že za De Jonga by bylo daleko víc peněz než za Ter Stegena. Zase, když se... No, De Jong je stále mladý, nevím, talentovaný, kvalitní futbalista. Ter Stegen by se podle mě dal nahradit celkem v pohodě, ale jestli už se tam odmítl ten Onana, tak se o tom asi nebudu dál babrat, protože Ter Stegen jako zůstává. A jako, jo, ať Ter Stegen určitě za mě ten půl rok ještě dostane. On smlouvu mít bude a potom ať se rozhodnou, ale ať v tom půl roce prostě ho klidně, teď bych ho od ledna klidně posadil. Už, jo, ať se opravdu... Takže na toho De Jonga by si... Nejdelší čas něco dělá pro to jeho setrvání nebo nesetrvání, aby se to dalo... Takže na toho De Jonga by si dal tiež cenovku teda. Na De Jonga bych cenovku dal, ale tam bych dal těch podmínek víc, že by právě musela být nějaká adekvátní náhrada automaticky, protože... Ta štvorice nebude stačit? Je to takový... Mně se nelíbí, že jsou takový všichni Španělé, nebo jak to říct, že jsou takový moc... A že ty jsou extrémně mladý. Ale že brutálně mladý. To je další věc. Mně se nelíbí potom ten mix, nebo to, jasný, že jsou to typologicky jiný hráči, ale přece jenom s De Jongem ta záloha vypadá takhle podle mě líp, co se týče těch možností. Luky, ty, De Jong, cenovka a vlastne dostávame sa k tej téme s tými mladíkmi Barcelony, že na jednej strane sú brutálno vysoko hodnotení väčšinou ako veľkým množstvom fanúšikov Barcelony, na druhú stranu tým pádom ten De Jong akože, nie že by tam nebol akože potrebný, ale keď sa tak trošku hypujú tí ostatní hráči, tak toho De Jonga streliť tým pádom by nemusel byť až tak problém. Samozrejme mať 4 hráčov na 3 posty nie je veľmi adekvátne, zase nejaká náhrada by samozrejme prišla, takže cenovka na De Jonga áno alebo nie. Za mě, pokud se bavíme o tom, že má přijít Haaland, tak ano, jinak ne. Mm-hmm. Za mě to je asi jediný důvod, proč bych byl ochotný třeba De Jonga pustit. Ani nějaký kvalitní stoper, který to tam vysloveně vytrhne. To je taky pravda, OK. Jo, kvalitní stoper na druhou stranu, ale musel by to být fakt skála a nenapadá mě teďka někdo, kdo je jakože, aby mu nebylo 30 a zároveň už byl fakt dominantní. No, to prostě momentálně v fotbale je kdo? To máš Diaz, Van Dijk, Koulibaly už taky není ten, co býval, je mu 30. Tak vždycky sa rieši proste meno Koundeho, rieši sa teraz napríklad v súvislosti s Chelsea, áno? Napríklad Fofana z Leicesteru, to sú také dve mená, ktoré sú v trende, čo sa týka stopérov. Fofana, Koundé, možno niekto stále vyťahne Paula Torresa, ale možno ten Koundé, Fofana sú také mená. Jako ten Koundé s Fofanou sa mi hodne líbí, no? Ty sú ako skvělí. Jako není to vůbec špatná myšlenka.
Ale Barcelona nemůže koupit stopera, dokavať je tam Umtiti. No. Nebo jako... No a na druhou stranu není zase, pro já prostě nevěřím těm třem nebo čtyřem mladíkům, nebo kolik jich tam je, že se prostě všichni chytnou. Za mě prostě se z nich chytne jeden, který bude fakt top. Nevím, kdo to bude, to prostě ukáže čas, ale za mě se určitě nechytne Nico, Gavi, Pedri a všichni budou úplně superstar. Já neříkám, že v Barce nezůstanou, klidně všichni můžou v Barce dostat dalších 10 let, ale nevěřím tomu, že další záloha Xavi, Busquets, Iniesta bude Gavi, Nico, Pedri. To se prostě nestane. Nebude. To se prostě nestane. A já neříkám, že se nikdo nechytne. Třeba se zrovna chytne nejvíc ten Pedri, ze kterého si děláme prdel. Mm. Ale a třeba se chytne nejvíc Gavi nebo Nico, jo, to nevím. Já věřím Gavimu jako nejvíc. Podle mě jako někdo z nich se určitě chytne, ale určitě ne všichni. Jo, to je prostě to, že jsou všichni přehypovaní, takže já osobně jim jako nevěřím a není tam za mě ta náhrada potom za toho De Jonga, takže je to jako složitý, no. Mně to je to prostě spoustu problémů, ale asi bych tomu byl open. Na druhou stranu, jak říká Honza, musí odejít Umtiti, ideálně asi ještě i jeden stoper, aby se uvolnilo místo pro třeba pro toho Kundeho. A tyhle teoreticky, jako víš, že teoreticky, jako kámo, velká věc by byl Rudiger. Ten je za free. To skoro Christensen se rieši. No, Christensen jako není špatný, no, ale jakože Rudiger je fakt jakože jako hovado. Christensen je takový, podle mě, že on tam zapadne. Já si nemyslím, že Christensen pozvedne obranu Barcelony. Za mě to bude jeden z mnoha prostě, víš, že bude hrát asi líp, než ti, co tam hrajou, ale nemyslím si, že to bude, že přijde a bude skála. Zatímco Rudiger, o něm jsem přesvědčený třeba. Mm-hmm, rozumím. Takže, no hele, spoustu otazníků, málo odpovědí, no, odpověď je asi taková jako nějaká, že potenciálně si to dovedu představit, 60-70 mega by bylo odpovídající a za tuhle cenu fakt dokážeš přivést toho Kundeho třeba. Mm-hmm. Mm-hmm. OK, aby jsme se dostali teda k tým mladíkom Barcelony, povedal bych som, že svět se dělí také dva tábory, alebo dve skupiny, tí, čo mladíkov Barcelony extrémne hypujú, extrémne cenia. A potom na druhých, ako sme možno my s Lukim, ktorí sa z toho tak trošku rehotajú, nie že by ten talent nejako akože neuznávali. Vieme, že proste sú to talentovaní futbalisti, šikovní všetci, ale ak sa pozrieme na ten tým, teda ten Barcelony, tak sú tam jedna ako Pedri, Gavi, Nico, Fati, Abde, Balde, Akhomach, tých mien je strašne, strašne veľa, ktorí tam vidíme v tej Barcelone, či už na lavičke, alebo aj v nejakých zápasov. Honza, ty ako fanúšik Barcelony, možno do akého táboru sa tak radíš a možno ako hodnotíš všetky tieto mená, že je ten hype na všetky tie mená proste oprávnený, alebo sa možno aj tí fanúšikovia Barcelony snažia tak trošku sami seba dotankovať takou nádejou, že sa blížia lepšie časy a že sa proste zopakuje nejaká úspešná éra z akadémie práve na týchto borcoch. Tak samozrejme, tonúci se z tebla chytá úspešná éra z akadémie, to byl výkyv. To tak opakujú taky neustále. Byl to proste statistický výkyv. Kdyby ty akadémie takhle fungovaly, kdyby se to na nich takhle dalo stavit, tak to dělá každý velký klub, ale prostě se to na tom stavět nedá. A minimálně polovina z těch mladíků, kteří jsou teď na tom na soupisce nebo kteří nastupují, by vůbec nenastupovala, kdyby Barcelona byla v jiný finanční situaci. Takže toliko k tomu. Teď, co se týče těch hráčů jako takových, to jsme vlastně taky rozebírali. Jako Pedri vlastně ani není odchovanec. No jasné. To se nedá považovat za odchovance. Jo, ty talent mají, musím říct teda, že mě i trochu jako překvapilo, jak až jsou talentovaní zase na druhou stranu, abych to jenom nehanil. Řekl bych, že tady ta generace je docela dobrá. No, bylo takový hluší období a myslím si, že je minimálně z čeho vybírat. To rozhodně. Prostě, i když to nevyšlo s Pužem, si myslím, teď už můžu mluvit takhle, že to s ním nevyšlo, tak jsou tam prostě dva, tři jiný. Mm-hmm. No, jenom v té záloze. A prostě ten Gavi, Nico, je to takový, že nemůže se to ustálit v takovémhle věku. To je jasný. Takže potřebujeme
na jejich sledování ještě více času. Hodně zápasů, abychom jako byli schopni říct, že tady to půjde. To samý ten Pedri, já teda úplně nevím, právě říkal, jestli si z něj dělali prdel nebo něco takového. Já teda názor na to takový, mě to trošičku ten jeho Golden Boy, jako musím říct, překvapil. Celkově u něj podle mě hrál obrovský faktor to, jaký on odehrál počet zápasů, ale minimálně polovina z nich jako mi přišla taková úplně... Právě to je ten náš názor, že nám to tiež tak přišlo, že všetci akože... Takový na sílu to hodně bylo, ale já si ani nemyslím, že on jako je výborný. Samozřejmě, myslím, souhlasím. Veliký talent to jo, ale on neměl hrát tolik zápasů, jemu to si myslím spíš jakoby uškodilo. Teda se zranil. Těm výkonům, který jsem vnímal já si myslím, že bych ho vnímal líp, kdyby on hrál menší porci zápasů. Mm-hmm. Takže takhle. Ale nevyhrál by Golden Boy, no. No, jako jasně, právě, jakože nevyhrál by Golden Boy, ale já bych ho vnímal líp prostě. Takže takhle, ale to je jedno. To ať si posoudí každý. Každopádně i ten Pedri prostě z toho, co asi chápete, už z toho, co jsem řekl, je takovej, že potřebuje se nějakým způsobem ustavit kortečkom po tom zranění, ještě se vlastně dostat naspátek do toho tempa, což zase můžu stáhnout do výsledku k tomu De Jongovi, který je pořád taková solid kvalita, na kterou vy se můžete spolehnout, což je potom asi už jenom Busquets z té zálohy a to je všechno. Mm-hmm. Tam ti ostatní, tam potřebujete to trošičku někam zastabilizovat. Mm-hmm. Takže v podstatě jsme rádi, že s Pedri máme na to asi podobný názor, že všetci respektujeme jeho talent a jeho súčasnú kvalitu, ale že trošku to bolo asi, alebo možno aj je cez čiaru, čo sa týka fanúšikov Barcelony. To si nám asi nejako možno aj teraz tak potvrdil. Jo, ale tak oni to sú takový, ja si myslím, že tady těch fanúšků, kteří jsou slyšet nejvíc, těch je ve výsledku menšina. A to se potom asi přesvědčíme i v těch komentářích. To je takhle vždycky. Mm-hmm. Jakože většina těch fanoušků, to se říká, jako spousta barcelonských fanoušků říká různé věci, nebudu říkat, jaký o fanoušcích Reálu, ale mně je jasný, že drtivá většina fanoušků Reálu je v pohodě a to je takhle, si myslím, u každého klubu. Mm-hmm. Ale to není jenom věc sportu, že jo? To je věc čehokoliv, to je věci teď korony, jako nemá cenu tady to rozebírat. Když je, nebo v dnešní době, že jo, influencerů na různých sociálních sítích taky jako příspěvek, ve kterém napíšete, že ty talenti, který Barcelona má, jsou OK, jsou zase něco víc, než co byly ty roky předchozí, ale nedostanou Barcelonu na ten úplný vrchol, nebude lajkovaný takový příspěvek. Jo? Ovšem, když potom tam budete mít pěknou fotku s nějakou pěknou statistikou, tak už třeba Araujo už je novej Puyol, že jo, zase a taky není. Ale jo, co se prostě týče té zálohy, tam si myslím, že ten hype do určitý míry je oprávněný. Co se týče těch ostatních hráčů, o tom už jsme se bavili, tam je to prostě teď takový takže, no, update dobrý, ale taky nevíme, co bude předvádět. Mně se právě těž ten update páčil, ale těž to bylo pár zápasů, co vlastně odohral. Šikovný, jedna versus jedna, jakože fanoušku se to určitě páčí, že prostě zkoušá ty finty, triky, nebojí se toho, ale fakt to bylo pár zápasů a vidím aj teraz vo svete futbalu, že máme veľa futbalistov, na ktorých sa veľmi pekne pozerá. Čiže to San Maximán, ale Adama Traore, ale koniec koncu ten finálny produkt aj tak chýba. Hej, takže... Jo, ako Barcelona má 7 talentů, až super talentů, co niekto říká, ale je 7 v tabulce. Tak co z toho, no? Kdyby měl jednoho, jak sú první. Luky, ty a možno ten názor na ten obrovský hype. Je to pre teba aj pri iných tímoch, alebo fakt sa to teraz tí fanúškovia Barcelony možno tak sami seba snažia dotankovať takou nádejou, že toto je cesta, toto je nová generácia a my vlastne ani nikoho poriadne kupovať nemusíme. Trošku som to prehnal samozrejme, ale chápeš? Tak v Barcelone to přehnaný ako určite je, ale on sa tam tak nejak je proste od doby, kdy vyletel Xavi Iniesta. Mhm. A pak jednu chvíli tam byl snad jednou, myslím, že složili celou jedenáctku z odchovanců. No právě.
Ale to je to, co si lidi pamatují, že to je to, kdy začínali, kdy velká část současných fanoušků začínala fanit, tak prostě si myslí, že tady to je normál. No. Jo, oni, no přesně tak, no. Akorát, že to jako normální určitě není. A odpověď, hele, myslím si, že se tohle děje všude. Ono stačí se podívat na United, stačí se podívat na Chelsea, vem si v United, jak bláznil Januza, i všichni jsme z něho byli úplně mimo. Jak v United bláznil Ravel Morrison, no, ten teda fakt byl brutální talent, jenom byl magor. No, v Chelsea se stačí podívat na všechny ty hráče, já si je teďka nevybavím, ale... No, tyjo, ale v Chelsea ranec... Tejmi Abrahamovi teďka... po Drogba? Hněď? Ne, kámo, Tejmi ale dobrý. Jo, dobrý jako, je, nevím, že je zlej, ale už má být Drogba okamžitě. Jo, to je pravda, no jasný, no jakože jo, podařil jsem pár zápasů, měl být Drogba, potom... ty vole, kdo to tam byl? Van Ginkel, nebo tak jo, nějak jo, se jmenoval. To už taky dávnější historie. No. Lukas Piazzonera. A těch hráčů, tam bylo prostě hrozně moc, takže to je, mě teďka napadlo Chelsea United z Anglie, že nejvíc takhle to tam přeháněli. A myslím si, že to tak nějak jako dělají všichni, jenom v Barceloně je to takový víc znásobený. No. Je to logický, že tam ta akademie má svoji tradici, má své jméno, jako nepochybně. Každý pozná názor neříkám... akademie Barcelony asi, no. Tak, no. Takže asi. A co vám zbývá v takovýhle situaci, než... Veriť. Než věřit, no, že to takhle zapadne. Ale jako... Mně osobně je to celkem jedno, jestli tam budou hrát odchovanci nebo nikdo jiný. Samozřejmě budu radši, když to bude postavit na odchovancích, protože by to znamenalo, že ta práce, ono to taky stojí právě nemalý peníze provozování té akademie, takže ta práce, kterou oni tam dělají, je tímhle způsobem dobrá a ušetří se potom na přestupech hlavně, že jo, ale tady tím směrem Barco najít nemůže, jak už jsem taky říkal v jednom z minulých podcastů, už vlastně přitom to hezky popsal v té svý knize, kterou Práža nikdy nepřevzal, ten Ferran Soriano, že zase na začátku toho předchozího Laportova mandátu Barcelona jako ne poprvé v historii stála v situaci, kdy se musela rozhodnout, jestli bude teda tím globálním velkoklubem, anebo jestli spíš tady bude nějakou, jak on to tam nazval, jako takovou tou galskou vesničkou, ne úplně třeba po vzoru Atletiku Bilbao, ale něco na tom způsob, i když jako větší. No a Barcelona se prostě rozhodla jít tady tím globálním směrem a zase už to budu zmiňovat, ale pokud má plány zase s Espai, jaký ona má, tak už se tady k tomu minimálně další desetiletí nebude moc vrátit a musí prostě jít tady tím směrem, že nejenom, že bude teda prosazovat ty své odchovance, zejména teda v období, kdy se nedaří, snad i v období, kdy se dařit bude, ale zároveň musí i přesto, kdyby se dařilo dělat ty velký nákupy, protože ani v té době, kdy Barcelona postavila 11 z 11 odchovanců, to nebyla 11, která by byla schopná přinášet dlouhodobě top úspěch. I v té době prostě Barcelona musela posilovat, že jo, a potom další vlastně treble přišel v době, kdy tam byli jakože dá se říct outsideri. Sa mi strašne páči, ako je Honza, že povedal, že by tam že nemá zapotreby, by tam mal samých odchovancov, že ako je proti DNA tej Barcelony. Úplne ju ničí ako fanúšik. To sa mi veľmi, veľmi sa mi páči. Honza je taký Ronaldo medzi fanúškama. Proti DNA. Ja zase ako mám ten fotbal, ktorý tam zase, ne nastol, ktorý obnovil Guardiola, to je fotbal, ktorý ja mám rád. Ja mám rád, když proste ten tým má nad tou hrou kontrolu, je to právě to, co vyznává i zejména Xavi, že? Držení toho míče, ale ono musí to ruku v ruce s tou intenzitou v tom napadání. Tady to je prostě fotbal, který mě se líbí. Ne, že já bych se nedokázal užít fotbal nahoru dolů, ale já jsem prostě asi člověk, který má rád tady na tom kontrolu a právě tady v tom, řeknu guardiolovským, protože to bude lidem blízký, tak v tom guardiolovském stylu já vidím
jako smysl je mi to prostě blízký, rád se na to podívám, ale samozřejmě je to potom nekoukatelný, když to není dotažený na dokonalosti, ne, to není nikdy, to možná Guardiola chvíli měl dotažený do dokonalosti, a když to není na po tak 16. vysoký úrovni, aby to opravdu bylo to, aby to bylo top. Mm-hmm. Takže tady tu Barcelonskou DNA, jako já rád mám, ale ohánit se barcelonskou DNA jenom proto, aby fanoušci byli spokojení a ve výsledku spokojení nejsou. To je to, co rád nemám. Jako přivádět hráči, který půl roku byl v mládežnický kategorii naspátek, aby se řeklo, že to je prostě koncepční a potom vidíte. No, to je podle mě něco jiného. To je to, jak zase internet mění pohled lidí na hodnoty klubu, nebo to, vlastně to, proč Barcelona MSK un klub je taky misinterpretovaný velice často, a za to prostě může to, co domněnky lidí, který o tom vědí málo, a potom tady ty svý falešní domněnky dávají na místa, kde to ovlivní velkou část dalších lidí. A proč to vůbec je, nebo já to vlastně taky nevím. Mě zajímalo docela. No, je to... tady já na to nejsem expert, ale... Nie expert na to, je na Barcelony. Nejsem expert na to, já ani na víc než klub, protože na to ani expert být nemůžu, když v tom Katánsku nežiju, ale je to zase... No, já tady řeknu něco... To je na další vyprávění tady to, a musel bych si k tomu zase otevřít, abych tam nějaký ty důležitý body nevynechal, ale jako stojí to právě na hájení té katalánské kultury, což je zase věc, kterou spousta lidí vidí nerado, nějaký to katalánství. Já třeba tady ten jako nacionalismus a spojování té politiky s fotbalem taky úplně nemusím, a není to věc, která mě přitáhla k Barceloně, prostě tady proto já Barceloně nefandím. Říkal jsem to taky víckrát, mě k Barceloně přitáhnul jako její herní styl, mě k ní přitáhnul tenkrát hlavně Ronaldinho. Tady ty věci, které se děly na hřišti. To, že Barcelona je víc než klub, že zastřešuje různý sporty, že má tady tu politickou katalánskou provázanost, že má nějakou identitu, že pak to jsou takový kliše, že má seznam nějakých hodnot, který vyznává, a tak dál. To je hezký, ale není to něco, co mě by Barceloně přitáhlo, ale potom mě právě vadí, já se teď asi nespomínám na nějaký konkrétní příklad, ale jeden čas se to právě dost řešilo. No. Jako takhle. Nutnost spát do sestavy odchovance, kor tady v té době ve 21. století, není něco, co by z Barcelony dělalo víc než klub. Na tom prostě už... Jo, je to zase v těch stanovách to je, nebo to moto s tím souvisí určitě, zase s práci s mladejma, s prací s tou lokální prací, ale... V současné době to není něco, co na čem Barcelona stojí. Bych to asi tak jako řekl. Ta tradice tam rozhodně je, ovšem nemusí se to tlačit až takhle na sílu. A říkám, už když tam byl Laporta předtím, tak se Barcelona rozhodla i tady tím směrem, že bude prostě otevřená tomu světu, že bude dělat velký nákupy, že bude prostě globální značka, a tím pádem už tady od toho, od té snahy postavit to výhradně na odchovancích upustil. Nebude Bilbao. Mm-hmm. No, nebude. To by nebyla ani tak, ale prostě jo, nebude k němu mít ani blízko. Mm-hmm. Mm-hmm. Rozumím. Mal jsem tu v poznámke ještě aj právě ten Espai Barça, ale myslím si, že jsme časový limit aj všetko asi vyčerpali až. Časový limit jsme vyčerpali. No. Já jsem zrovna Espai Barça jsem se připravil, tady se dostane MSK un klub a takový ty věci, a Espai Barça, což je věc, kterou jsem si... Ale můžem klidně, tak to pojďme ještě dát to Espai Barça, jestli nepospícháte. Já nepospíchám, já mám dovolenku. Tak, pojďme klidně, jestli to nebude na hodinu, tak klidně můžeme. Ne, nebude. Já jsem myslel, že Vilko na to
narazí taky a že by to třeba lidi mohli zajímat, tak jakože jenom to zmíníme, já to nějak rozebírat nebudu. Já to mám iba jednu odrážku, která vlastně byla taká, že vlastně bylo v Barcelone referendum, které bylo prvýkrát už aj elektronicky, čo jsem tak zachytil, a vlastně, že se hlasovalo o tom financovaní teda toho projektu Espai Barça, že se vlastně na to berie pôžička a v roku 2025 má stát nový štadion teda. To je taká jediná odrážka, ktorú tu mám napísanú k tomu, ale kľudne Honza, ty si na takéto veci expert, špecialista, že kľudne sa k tomu môžeš nejako viacej vyjadriť, že o čo sa tam vlastne jedná, o čom sa hlasovalo a čo to vlastne pre Barcelonu bude znamenať. No hlasovalo sa práve o dalším navýšení rozpočtu, zejména... Zase tretí krát, nie? Alebo koľko sa navýšuje. Áno, aby už ten projekt sa konečne mohla dát do pohybu, to, že jinak to hlasování dopadlo, já jsem se teda tady to číslo jsem se nenapsal, bylo to nějakých 87 nebo 89% lidí hlasovalo pro, s tím, že ta účast, poprvé historii se hlasovalo online, takže i někteří moji kamarádi tady z Čech hlasovali. A ty taky? Ta účast byla, já nejsem člen. A ta účast byla nějakých 45%. No nějaká rekordná, tak, jo. Taky. Potom nějak doplním do komentářů, abych tady nekecal, ale drtivá většina lidí z těch, co hlasovala, byla pro. A myslím si, když jsem viděl tu tiskovou konferenci, a to spíš jako konference, nebo představení teda před tím hlasováním, jak si současné vedení myslí, že by ten projekt měl být financovaný. Řekl bych, že tady ta konference se jim řečnicky velice zdařila. A šlo teda o to, že bylo odhlasováno navýšení rozpočtu na 1,5 miliardy v tuto chvíli, což je teda velice výrazný navýšení, protože v roce 2014, když tady ten projekt předkládalo vedení Bartomea, 800 milionů to bylo? To bylo hodnocení na 600 prvotně. Potom se to navýšilo na 815. A vidíte, že ani když to seštete, tak nedostanete ten současný odhad. A ono ale bylo vidět, že je to obrovsky podhodnocený už právě v době, kdy to měl ještě pod palcem Bartomeu, protože jenom renovace Ciutat Esportiva, což je komplex těch zejména tréninkových hřišť, a nebylo to to gro, samozřejmě, těch prací, které mají proběhnout v rámci Espai, ty renovace stály 4 miliony, měly stát 4 miliony a stály přes 20. S tím, že už na další práce, protože tam zase La Masia se nějakým způsobem renovovala stadion Johana Cruyffa a tak dál. Byly tam drobnější věci, které vydali už na více jak 100 milionů eur a to současné vedení odhaduje, že je to jenom 5% objemu těch prací, který je potřeba učinit. Takže je to, bylo prostě už před lety vidět, že tady ten odhad je absolutně mimo. A zároveň, že i když to bylo navrženo v roce 2014, tak se na to 7 let vlastně pořádně nehráblo. Což vlastně už jsem řekl, že 95% možná veškerý práce ještě Barcelonu čeká. Další věc, která tady to odhalila, bylo porovnání s ostatními stadiony, kdy se třeba dělala renovace Wembley, myslím, že tam na té konferenci uváděli jako příklad i Tottenham, Arsenal, pak španělský kluby a tam právě bylo vidět, jak ustřelený ten prvotní, jak podhodnocený ten původní odhad je. Takže teď prošlo financování teda 1,5 miliardy s tím, že partnerem zase bude Goldman. Náš oblíbený Goldman Sachs. Nebo ne zase, stále bude, ale bude s tím, že teda navýší to své investování. A jak už říkal Velko, tak za 5 let by snad měl být dokončeny práce na stadionu. Ne za 5, za 3. Vlastně za 5 let. Za 3, 2000, tak 2025, já mám pořád rok 2020, tam už je 2022. Vidíte to. Až to vyjde, tak už bude do konce roku 2022. Tady ten podcast, myslím. Vidět, 31.
Ještě bude 21. Jo, ale tady ten časový horizont těch 3 let není nic, s čím by se nepočítalo, to jenom předtím právě, nevím úplně, co se dělo. Barceloně to prostě nevycházelo, aby se do toho nějak dala. Ale myslím si, že se to nemůže v žádném případě stihnout. Ovšem, to už je věc budoucí. Důležitý je teda, že tady těch 1,5 miliardy je strukturováno tak, že 900 milionů má schrábnout samotný Camp Nou, 420 milionů potom Palau Blaugrana a ta přilehlá část města. Což si spousta lidí neuvědomuje, si myslím, že právě to není zdaleka jenom stadion, co se musí rekonstruovat a vylepšovat. Potom 100 milionů padne na nějakou další urbanizaci, kanceláře, bude tam Barcelona tvořit i novej autobusový terminál právě u Palau. No, takže to vznikne, vypadá to megalomansky, ale má to být něco, co Barceloně hodně pomůže, jak klubu, tak i městu. Já si teda zároveň si říkám, a to je to, o čem jsem mluvil předtím, jestli Barcelona nebude mít jména, je to už jedno, jestli odchovance, konec konců to největší jméno bylo odchovanec, že jo? Ale jestli Barcelona nebude mít pořádný jména, tak stejně tam ty turisti chodit nebudou. Jako když jsem s tátou byl ve Španělsku na rybách, tak jsem mu říkal, a i když tátu fotbal absolutně zajímá, tak jsem říkal, hele, pojď, musíš prostě vidět jednou za život Messiho. To bylo proti Sevě, kdy Barcelona remizovala 1-1, kdy tam Iniesta nasimulovala penaltu a Messi tu penaltu nedal. Tak jsem říkal, naprostá picka, tátu zážitek z Barcelony. Ale jako neumím si představit, kdybych tam byl teďko, pojď, musíš vidět Abdeho, no nevím, no, nebo Depaye, asi bych ho tam úplně nevlačil. No, Dembeleho, ten by se zranil a zranil by se při rozcvičce. Takže tady to musí jít ruku v ruce, ale tady v tom se mi právě líbilo, co už říkal barcelonský generální ředitel na té konferenci při tom svém projevu, že pro současné vedení by bylo odříznutí investic úplně v pohodě, znamenalo by to krátkodobý profit, bylo by to prostě jednoduchý a tím pádem by to dalo Barceloně víc prostoru pro to, aby tady zase manipulovala na trhu a snažila se udělat nějaký ten panický nákup, jako to dělala v posledních letech. A tady to teda Barcelona neudělala, naštěstí, protože není to věc, se kterou zase opakuju by přišlo. Tady to vedení je to něco, co si Kules přeje už dlouhodobě a je vidět, že je to potřeba. A jak právě Reverte říkal, ta investice se musí vrátit. Já tady jsem si dokonce udělal výstřih, to byla velice zajímavá statistika, no, grafík, kdy jak vypadaly příjmy klubu po tom, co provedli nějakou velkou renovaci stadionu, tak u Arsenalu příjmy vzrostly o více jak 100%, u Bayernu 50%, pak tady Olympique Lyon 200%, Tottenham 200% a Barcelona odhaduje nárůst příjmu o 67%, což je právě s ohledem na tu budoucnost klíčový. A proto si myslím, že to hlasování bylo takhle téměř jednohlasný, jak bylo. Otázka samozřejmě, jak to potom v reálu bude vypadat, protože zase nevíme, kdy korona skončí, to taky Barcelona z velké části stojí na tom turismu, že jo, tady toto obrovsky ovlivňuje. A pak právě ty jména, který na ten stadion musí táhnout, ale chci zdůraznit to, že Espai nebude zdaleka jenom o stadionu a že Barcelona tam chce vytvořit téměř město ve městě, kam se budou davy lidí stahovat, aby tam utráceli. Mm-hmm. Hele, to jenom jsem se chtěl ještě zeptat. Nemělo by tohle částečně aspoň financovat i město? Protože to je velká jako služba pro to město, že jo? Částečně to financuje i město. Myslím si, že ten původní návrh těch 600 milionů byl takovej, že třetinu tam bude právě
kooperace, ne že by tam 200 mega dalo město, ale že tam bude právě nějaká dohoda s městem na lepší financování, že část i zaplatí, ale že jim poskytne i nějaký lepší úrok. Pak, že třetinu právě bude z pokladny Barcelony a na třetinu, že si Barcelona zase půjčí od nějaký jiný entity. Takže to město tam je do toho samozřejmě hodně zapojený a taky ten urbanistický projekt byl proto hodně zdlouhavý, co se týkalo toho návrhu, aby tam všechno sedělo, protože mi zase město spoustu věcí Barceloně smetlo ze stolu a ani vytvoření právě toho návrhu nebylo levný a stálo to kromě velký sumy i velký čas. Takže město do toho bude zapojený, ale jako že by zaplatilo třeba půlku nebo třetinu nebo něco takového, jako že reálně to budou spíš jako nějaký procenta a s tím, že to město prostě Barceloně poskytne podporu asi nějakých jako jiných nemateriálních nebo nepeněžních věcech, si myslím. Jo. Takže to si myslím, že se bude ještě hodně měnit, protože další věc je ten úrok. Dřív se odhadoval úrok na tuhle tu půjčku 3-4%, což si myslím, že v dnešní době bude pro Goldman Sachs neschůdný. Teda takhle. Ono to Barcelona má začít splácet až za těch 5 let a potom... 3, myslíš? 35. Za 3 roky, myslíš? Ne, já, no právě, že proto za 5 let má začít splácet. Já si myslím, že 5 let je to odpuštění. Já jsem to on tak akože postrehol, že Barca má začít splácet vtedy, keď to začne generovat zisk, respektive keď se to až ukončí, tu požičku. No a keď se to ukončí 25., tak jsem čakal do toho 25. Tady to nevím, proč, ale já si myslím, že jsem si tady to napsal. Ne, 5, mám to tady napsaný. Takže 2 roky to bude běžet. Dalších 5 let nemá nic platit prostě okay. Z toho. A potom 30 let to bude splácet. Ale s tou dnešní inflací úrok 3 až 4% je podle mě nereálný. Mm-hmm, určitě ano. By tam musel, ovšem za těch 5 let už to zase může být jiný a může tam ten úrok 3-4% být klidně reálný. Mm-hmm. Konec konců, každopádně takže Barcelona má na tom ale zarábať. Tak jako na tom má zarábať například, alebo ako na tom zarába, aj keď zatiaľ nie Tottenham například, ktorý tam má na tom svojom novom štadióne mať nejaké, už mal tam vlastne zápas Joshua tam mal zápas, rôzne NFL-ka a podobné veci. Tak, to sú práve veci, ktoré tam taky zmiňovali, že Barcelona chcel si tady eventy a Barcelona na to miesto ako delaný a proč teda rovnú nevyužiť tady to. A tam, ten príslip toho finančního boostu je tam proste obrovský. A ta investice je prostě nezbytná. Zase si počím slova Revertera. Kluby, které neinvestují, tak skomírají. Barcelona poslední dobou neinvestovala. Ani co se týče těch hráčů, to nebyly investice. Vyhodili na peníze. To bylo takový spotřební zboží spíš pro ně. A ještě ke všemu zboží, který si jí nehodilo. A dopadla prostě, jak dopadla. A to... Je to velikánský, nemuselo by to takhle velký bejt, mohlo by se tam spousta věcí ožilet. Ovšem potom by zase Barcelona nenaplňovala ty ambice, které si už před lety dala. Proto to pojela takhle. Ovšem životnost toho stadionu, aby zase si nikdo nemyslel, že to je úplně zbytečný, není, ta životnost toho stadionu už je překonaná. Ten stadion, i když to nepadá, je potřeba neustále opravovat. Jsou tam vchody zastaralý, málo výtahů, mě se zmiňovalo. S elektrickou kapacitou je tam hrozný problém a o zápasy musí neustále nikdo kontrolovat, jestli tam... Nevyhodí pojistky. Něco jako, jestli tam teče dost proudu, právě někdo tam kouká celou na pojistky, aby tam při zápase najednou nevypadlo úplně osvětlení na celém stadionu. Jenom letos se tam prej provedlo 900 menších úprav za 1,8 milionu eur, který byly z kategorie bezpečnostního rizika. Ne, že by byl Camp Nou nebezpečný, to by že by tam padal lidem na hlavu, to ještě by nehrozilo jako nějakou dobu, ale to je to prostě problém. A zároveň, že to spousta lidí to nezajímá, ale tady to třeba
věc, která s víc než klub souvisí, je to, že Barcelona není jenom fotbal a Palau Blaugrana, což je teda ta basketbalová hala, ta hlavně, ta v první řadě potřebuje tu opravu, protože už teďkon Barcelona platí každý zápas, nevím jestli ligovej, ale určitě každý zápas euroligový platí Barcelona pokuty, protože tam právě nesplňuje zejména ty bezpečnostní požadavky a ty, no, ty ochranné zóny, že jo, a nějaký i s problémy se statikou, tam myslím taky nějaký našli nebo co. Takže to je právě potřeba vynaložit velkou část peněz i do rekonstrukce Palau. Mm-hmm. Velmi, velmi dobrým příkladem například v tomto smere je například San Siro, které je tiež v katastrofálnom stave. A včera jsem dokonce čítal, že se má celé zdemolovat a má se tam postavit úplně nový štadion. Čiže ty štadiony prostě, ono se to nezdá, jsou krásné, jsou historické, ale tiež je to iba nějaká stavba s nějakou trvanlivosťou a do nekonečna opravovat to teda veru nejde. No. Takže asi toľko k tomu. Luky, máš tam ještě něco? Ty? Ne, já jsem spoko. Ty jsi spoko? Máme za 10 sekund 3 hodiny nahrávania. Už celkom by som povedal solidný. 45 minutový podcast. Výborná práce. Jsme překonali podcast o Reálu. A to jsme tady byli jenom ve třech. Honzo, dobrá práce. No, to je hrozně. Sako oslavuje titul. No. Já si říkal, že třeba něco dnes udělám, ale už je zase 1:15 a jediný, co jsem zvládnul. To už bych spát, nic nedělej dneska. Co bys dělal ještě, jsi blázen. Se to neoplatí. Počkej na zítra, ať bude se ráno. No dobrý, jsme úplně zapomněli na Saka, ty vole. On oslavuje titul zase na Kalbě, ty vole. No jo, jaký titul? Tak on minule povedal, no, tak že... No, on říkal, že Barca vyhraje titul, že jo? Ale takhle to neřekl úplně. Ale povedal. Já bych si z něho děláme vždycky srandu, když to. Já jsem od té doby neviděl, on od té doby za mnou nepřišel. Ale fakt, musím se s ním domluvit. No dobrý, tak hele, děkujem Honzovi, že takhle přišel. Hele, a co ta knížka, pošleš mi? Ne, mě už to stálo asi 300. Ty vole, jsem si mohl koupit. No nemohl, protože ona už se neprodává. Aha, proto byl ten účel, proč jsem ti to posílal. Aha. Tak nějak si, tak kdy budeš v Praze, že jsi si ji předali? Já tam jsem každý den skoro. Fakt? Jsem tam 3-4krát za týden. Dneska? Dneska ne, teď mám dovolenou. A zítra? Víš to, já jsem se ještě nedal dovolenou, tak si musím dát dovolenou. Až po novém roce tam budu. Aha, no tak mi napiš, až budeš v Praze, já si ji vyzvednu už, já fakt chci. Já na to vždycky zapomenu, ale. Protože kámo, ty to posíláš přes poštu, kde prostě ti nikdo nevolá. Zas to řešíme. Ale já jsem nikdy nezažil, že by dvakrát pošta něco nedoručila. To jsem fakt nikdy nezažil. Zase z pošty si to udělá prdel. Já to zažívám právě. Já právě říkám, ať mi nikdo přes poštu nic neposílá. Protože já vždycky zjistím, že už mi to poslal 14 dní zpátky. No tak jdu na poštu a pak zjistím, tyhle, že třeba jsem měl poslední den do toho, než to poslali zpátky zase. Jako mě se tohle děje právě často. Takže jako pošta... Nejsem fanoušek pošty. On žije v jinom světě. No. Ať mi dáš i podpis. Chci s věnováním. Jo. No? Hoši, 3 hodiny, tyjo. Krásná práce, tyjo. Já jsem myslel, ale já jsem, tentokrát jsem fakt byl přesvědčený, že to i s tím Espy s Fouknem za 1.5 hodiny. Já těž. Pak jsem o tom byl přesvědčený. A vy dlouho rozpráváte, já položím otázku, vy kecáte dlouho. Treba být struj. To si myslím, že jsme se ještě nebavili o nějakých věcech. Ne, Daniho, ale to jsem preskočil úplně. Ty vole, Dani. To třeba. Kurva. Tak ještě, co ten Dani? Dani je král, ty vole, je v tým. Ne, počkej, ale tohle to mám probrat jedno. Poslední úplně, závěr, jo? Dani Alves v týmu roku. Co na to říkáš? Ne, tým, světový tým. Kdo je... já, jo? No, jasně, že ty. Tak to jak by si mě furt děláte, tak prdel, ty vole. Kámo, ale Dani, ale on tam fakt je, on je v nominaci na tým roku. Jako bez prdele. Kdo tam ještě z Barsy? Jordi Alba. Je tam Alba, De Jong a Busquets vlastně taky v nominaci na tým roku. A my jsme jich skritizovali dneska, no. Ne, asi. Jej kritizujem, no.
Ne, ale jakože, hele, tam ty ostatní jako fuck it, ale co říkáš na Daniho Alvese v týmu roku, to by mě zajímalo. No, tak nevím, no. asi to samý, co víš, že tam nemá co dělat. A Busquets za De Jong? Nemyslíš si, no. A počkej, a to je jako na FIFA, jo? Na FIFA 11. Mm-hmm. A to je shortlist kolika lidí? 23. Ne. 23 jich tam je už iba. Někdy bylo Pegasus. Je tam reálně třeba 6 obránců. Počkej, tak to jsem neviděl. 6 obránců a jeden z nich je Dani Alves. Prostě. Nebo možná 7 obránců. Myslím, že 6, ale. A z 6 obránců je jeden Dani Alves. To je jako velká paráda. A třeba ze 7 záložníků je tam jeden. Zdá se mi, že tam je 7 obránců, 7 záložníků, 7 útočníků a 2 brankáři. Ne. 3 brankáři jsou určitě. Aha. 3 brankáři, no. 3 brankáři. Tak možná 6 obránců, 7 záložníků, 7 útočníků. Mě tady ty ankety právě úplně už iritujou. No, my si to uděláme prdel, takže my to bereme právě humorně, jako když jsme viděli Alba, Alves. Alba, Arnold, Alves, Bonucci, Diaz. Jo. Ten Diaz tam vůbec nesedí, ne? Ne, asi co tam dělá Diaz, ten je ten jediný, co z nich dobrou sezónu, ty vole. No. A tak to Alabu ještě chápu, jako jo. Arnolda taky bych ještě chápal, ale... Asi jo, Arnold. Ten Bonucci je jasný, si myslím. No. Takový jakože... Yes, měl dobrý mistrovství Evropy. No. Kielini tam chybí. že jako není nejlepší, ale prostě bylo mistrovství Evropy, tak tam musí být, ale tak... A ty záložníci? Franky de Jong a Busquets? Já se na to nechci dívat. My jsme jich tu kritizovali, že prostě Franky de Jong, že klidně ho predajte a prostě on je nejlepší, tak proč ho prodáváme, Honza? Ne, asi, ty vole. By měl stát minimálně 200? No, my jsme dali ho... Měl překonat toho Neymara. A my jsme ho dali za 70. On je nejlepší na světě a ty vole, my ho predáváme z té Barsi. Benzema, Ronaldo, Haaland, Leva, Lukaku... Mbappé, Messi, Neymar. Yes, Neymar, 2 góly za rok. To se taky úplně nepředřeli s tím přemýšlením, no. No. A taky útočníci jsou v pohodě až na toho Neymara, no to... který byl úplně v prdeli chudák. No a Salaha tam nedáme, na čo? Ne, Salah na co? Ty to je průměrák, ty vole, nějaký Egypťan. Já nevím, no, ta... Ty vole, teď jsem si... No je to FIF pro org. No to není podvrch. Já nevím. To není podvrch. Není to. Ne, normálně, ofiko, no, tak tam máš tam normálně hráče, tak Busquets zkušenej, že jo? Ten už tam je dlouho, že jo? Na svůj věk hraje furt skvěle. Kante odehrál dva výborný zápasy proti Realu. Já to prostě říkám to pokaždý, když se bavíme s někým o Busquetsu, já to prostě nechápu, jak on může být na takovýhle úrovni s tím, co on všechno neumí. No, a jak je zkušenej, že jo? Tak to se počítá v těch anketách. Jo, tak. No tak ve Zlatý míči prý taky to dali notičky, aby se hodnotila kariéra. No ale ne, te, jako, co teda po mě chcete si? Ne, je to prostě sračka. No. Já nevím, co tam dělá. Chtěli bychom, abys prostě sestavil ne, tvůj tým z toho. Tvůj jedenáctku. Jsou tam branka? No, nejsou branka? Jsou? Jsou. Tak Donnarumma asi jasnej. Yes, ten byl výborný. Navas ho sice přeskočil, ale Navas je skvělej, teda Donnarumma. Tam Navas není? No, není. No, oni tam vždycky dávají ty, co chytají druhý. Tam nedávají ty jedničky v týmu. Potom obrana, která bude těžce funkční. Tříčlená. No. Napravo Alves. Ty tříčlený obrany. No. Ve středu Alaba. OK. A třetí stoper. Alba. Je to tak? Tady to okay. Prostě... To je... Hele, kdo brání, nevěří brankáři a Donnarummovi se dá věřit. Donnarummovi se dá věřit. No, OK. Tříčlená záloha, protože... Kanté. Protože je prostě lepší než Jorginho, který nechápu, ale to je jedno. A hlavně ty dva dobrý zápasy proti Reálu. De Bruyne, toho mám rád. Takže Kevina. Kevin, Kante, Busquets. Hele, já tam vidím Busquetse. Mm-hmm. Kevin, Kante, Busquets. Na tom nelze nic zkazit.
Je tam pokoj na loptě hlavně. Yes. A všichni chceme vidět Ronalda Smithem. Ty vole. A útok. Leva, Haaland, Ronaldo, Messi. 3-3-4, hodně ofenzivné. To musí fungovat. No, to musí fungovat. Tak bude padat hodně gólů, že jo? Na to se, ale každý by se na takovou sestavu podíval. Jo tak? Já jsem teď udělal podle mě největší reklamní tahák. Ještě raz ten s nulovým rozpočtem, zatímco Barcelona. Leva, Haaland, Ronaldo, Messi? To nejde poskládat, ty vole. Ale jde, tak Ronaldo hrál vlevo, že jo? No, Ronaldo vlevo, Messi vpravo, no. A Haaland s levou. A bez Neymara, ne. Hej, ty vole. Na co Neymar? Ještě ten už je zazený, ten asi 10 barcelonský let. Kluk? Ale jakože... Zatancuje na karnevale. Jako... A kapitán, kdo by byl kapitán? Lukaku. na lavičce. na lavičce, no. Jakože by seděl, jo? No. A ty si nepamatuješ na Fanchale, že trénoval v Barceloně. Kapitán nikdy nesedí. Pamatuju. Pamatuješ, jo? A víš, jaký bylo jeho pravidlo? A to je Fanchalu, no. Tak. Tady ten tým nepotřebuje kapitána ani trenéra, to se trénuje samo. Já bych trénoval Messi. Já nevím, proč ty vole, zase jako to nemusíme hrát do takových šíleností, aby jsme tady z toho nesmyslného shortlistu sestavovali jako nesmyslnou jedenáctku. Ta mě no, výborná. Stalo se, no. Yes, bych to, ale vystřihnul bych to z toho podcastu. Ne, já bych to tam nechal, mě se to líbí. Velko, aby to je stříhej. Ne, čo si, ani jsme se nerozloučili pre Boha. Yes, to je takový yes. low point tady to. Ne, to je tak, to je normálně, tak to jsou ty, že jo, to si vem, že tak to prostě je. To robila FIFA, kámo. FIFA, to je největší organizace fotbalová. Teďkom bez prdele, já bych fakt chtěl vidět v opodstatnění, proč ten Alves přišel. No tak výborný výkony v brazilské lize, že jo? Tím si vybojoval tu pozvánku do Barcelony. A v takom... A... No co, ty by jenom do Barcelony. Hele, kolik špatných výkonů měl do teďka Dani Alves? Řekni, kolik? No? No na tom smutný je, že on možná hrát bude, protože zase se mluví o odchodu Desta, který by taky možná byl docela dobře zpeněžitelný. No, ale žádnej. Víš, tak prostě... Když neudělal za celou dobu žádnou chybu, tak jasně, že bude v sestavě roku, že jo? Ještě do kabiny dobrý. No? Tak to je? Příště hodina a půl maximálně, pak to má pak jako skomírající tendenci. Tady to je nejhorší asi, co jsme tady řešili. Závěr je nejvíc, co se mi líbí. Daniel Ves, kapitán týmu roku, Lukaku odevzdává pásku. No dobrý. No, tak si myslím, že jsem schopný smířit, no. Yes. Hele, dobrý, tak děkujem Honzovi, že s náma tady pokecal 3 hodinky. Máme 12:30, krásná práce, můžeme se jít najíst. A spať. Já děkuju za pozvání, snad to bylo naposledy. Už je to fakt nebaví mě to. No. Ale víte co, příště přijdu, až Barcelona bude mít nějakou trofej. Tak, hele, my lidi, napište normálně nám na e-mail, my bychom hledali nějakého fanouška Barcelony, který potřebujeme na podcasty, na dalších 10 let. Čekal jsem to. On říká, že až bude trofej, no tak potřebujeme teďka na 10 let nějakou náhradu. Byla to, hele, tady to byla přihrávka před prázdnou. Jako. Jo, no, to si mu nabil. Jesa, debile to přestřelil. A zranil se při tom chudák. Ne, jasný, ty vole. No dobrý. Hele, tak díky a vidíme se s váma, se všema zase někdy příště. Hezký nový rok, šťastný svátky, ne to, svátky už vlastně nejsou, ale jakoby ten nový rok je jaký svátek. A pozdravujeme poštu. A... Koho? Poštu. Česku. Poštu, jo. Yes. Volajte yes, na mobil. Dávejte na sebe pozor. Ahoj. Taky přeju všechno nejlepší do nového roku vám i posluchačům a zase někdy za těch 10 let teda naslyšenou.